večer. Přátelé, my jsme vděční, že jste přišli, byť je zelený čtvrtek a mohla by to být taky takzvaná poslední diskuze. Představíme dámu, paní radní Petra Kolínská, Marek. Dobrý večer. Marek z radnička Zetru. Dobrý večer. Jiří Martin Šuber. Dobrý večer. David Král. Dobrý večer. Martin Šuber. Dobrý večer. Jiří Hrnč. Marek Koper. Já jsem Petr Haváček a budu moderovat, doufám, že západnou a drsnou debatu. A my si teď odebereme tamhle na střídačku a myslím, že začíná Marek z Radnička z Kypru. Neměly by ty prezentace být delší jak hodinu, ale je to nutné se na to podívat, protože tam padne spoustu informací, které můžeme potom následně nějak dívat a komentovat. Čili předávám slovo Markovi. Ještě jednou dobrý večer. Já jsem jako domácí dostal možnost mít tak dneska takzvaný otvíráč nebo úvodní prezentaci. Mojí úlohou, mojí rolí dneska tady je vám vlastně říct něco o tom, jak se metro D plánovalo, jaký mělo vznik, jaký jeho význam, jaký jsou jeho systémové vazby v tom městě a potom vlastně moji kolegové, další řečníci vás seznámí s tím, jak ta vlastní trasa bude fungovat, jak bude mít organizovanou veřejnou dopravu, která na ní bude navazovat. Vždycky, když se začíná hovořit o tom systému, tak je velmi důležitý vlastně vědět, co je v pozadí toho plánování, co vlastně vstupuje do těch úvah o tom rozhodování, kam a co, jak vést. Pro nás samozřejmě teď v té poslední době jsou hrozně aktuální ty čísla, které tady vidíte, které obecně asi sami zažíváte, ať už na ulicích, v autobuse, v metru, tramvajích, ve vlacích, že obecně roste vůbec hybnost obyvatel ve městě. Tady vidíte vlastně rozdíl mezi roky 2005 a 2015, počet cest průměrných za jeden den, co lidé v Praze vykonají, což ono také na první pohled nevypadá jako obrovský nárůst, ale v tom množství těch lidí vlastně jde o obrovská čísla, která se musí přepravit, ať už auty nebo veřejnou dopravou. Co nás ale daleko víc trápí, vlastně jako Pražany, nebo respektive ty, kteří pro to město pracují, je ten pravý graf a to je ten nárůst vlastně těch cest přes hranici města. Jestliže by se asi dal definovat jako největší problém Prahy, tak je to rozhodně ten obrovský nárůst dojížďky do města, který prostě je způsoben tím, co se děje za hranicí města. A samozřejmě není to jen otázka kvantity, ale vlastně jakým způsobem ty lidé do města jezdí, což nám vlastně tady ukazují tyto grafy. Na tom levém vidíte chování lidí v Praze. Vždycky ten modrý sloupec ukazuje podíl cest, který je vykonán veřejnou dopravou, ten šedivý podíl vlastně auty. Tady vidíte i srovnání mezi roky 1993 a 2016, kde teda vidíte, že ta veřejná doprava trochu ztratila, nicméně vlastně v těch posledních letech máme mírný pozitivní nárůst, kde vlastně tady byl nějaký letní nárůst 2% pro veřejnou dopravu. Daleko horší ta situace je ale vlastně na tom pravém grafu, tam vidíte situaci té dopravy přes hranici Prahy. Tam vidíte, že vlastně ta skoková změna sice nebyla třeba tak veliká, ale z hlediska toho množství, že vlastně více než 3/4 cest jsou vykonané automobilovou dopravou, je znát každý den vlastně na té síti a když si vezmeme ty čísla, které jsou na hranici Prahy a srovnáte s rokem 1990, tak to je takřka 300% nárůst. A právě vlastně i ten projekt toho metra D cílí do tohoto problému řešit nějakým způsobem pro Prahu tu nepříjemný nárůst té dojížďky. To, čím je to způsobeno, vidíte tady graficky znázornění. To, co se odehrává hlavně za hranicí Prahy, tady je vyznačená černě takhle, moc to sice není vidět, ale hranice Prahy. A vlastně ty čísla nebo ty barvy ukazují intenzitu bytové výstavby, která se odehrávala vlastně za hranicí Prahy mezi lety 2001 a 2014. A tady vidíte krásně, vlastně, že ten obrovský nárůst je zejména třeba tady v té jižní části regionu, který už je ovšem za hranicí Prahy.
Tam se jednalo samozřejmě o vysoký nárůst počtu obyvatel, avšak bez stejné adekvátního nárůstu počtu pracovních příležitostí nebo služeb. Tam potom vidíte vlastně i promítnuté ty jednotlivé linky metra a i linku D-metra, která právě cílí směrem vlastně k tomuto regionu. To je jeden jako ze smyslů té linky, nejenom obsluha té pražské části, ale vlastně řekněme, převést část těch vztahů na veřejnou dopravu právě na hranici Prahy a zachytit to do systému veřejné dopravy. A tady je právě zvýrazněn vlastně ten největší koláč problémů, který za hranicí Prahy vzniká. K tomu je nutno dodat, že Praha vlastně v podstatě nemá žádnou pravomoc nějak ten růst obcí za hranicí města ovlivnit. Praha je obec, zároveň kraj, ale vlastně jakákoliv obec za hranicí Prahy z hlediska kompetencí územního plánování má vlastně stejnou pravomoc jako to hlavní město, což je trošku zvláštní. Tady potom vidíte na základě vlastně mapování obyvatel pomocí takzvaných dat z mobilních operátorů, z mobilních telefonů, koncentraci jednak obyvatel v tom území a jednak vlastně pracovních příležitostí, jak pro Prahu, pro region. A tady krásně vidíte tu modrou linku, tu trasu D-metra budoucí, že obsluhuje vlastně jeden z těch takových posledních velkých sídelních celků, který ještě není obsloužen kapacitní kolejovou dopravu, zatímco třeba tady sídliště Jižní Město vidíte trasu C nebo jihozápadní město trasu B. A právě tady ten jižní sektor doposud vlastně neměl žádný kapacitní kolejový prvek, který by pomohl řešit ten problém s každodenní dojížďkou, včetně teda toho, co vidíte tady vlastně s tou koncentrací obyvatel za hranicí Prahy. Protože pro výstavbu té infrastruktury je hrozně důležité mít ji zanesenou v územně plánovací dokumentaci jako předpokladu pro povolování staveb, tak si velmi krátce něco řekneme vlastně o historickém vývoji té koncepce a jejím zakotvení v územních plánech. Tady vidíte výřez ze studie z roku 1988, které v té moderní době řešila vlastně varianty rozvoje sítě metra dalšího, které v té době byl vlastně nějakým způsobem už existoval, a zdůrazněnou trasu D-metra. Byla to tedy to varianta doporučená, ono těch variant bylo víc. Tady vidíte třeba pro zimu, že tehdy ještě bylo uvažováno s okružní trasou E. Tady, jak vidíte tu trasu, tak vlastně v té jižní části víceméně kopíruje tu část, kterou dneska uvažujeme. Tady byla mírná modifikace, vidíte přestup na poněkud vzdálenější poloze, ale nicméně je tady třeba pro zajímavost ta severní část trasy D-metra, která měla obsluhovat vlastně území, které dneska je obsluhováno vlastně trasou C-metra. Další studií, která potom vlastně byla řešena, taktéž v tom roce 1988 byla určitá modifikace té původní varianty a já jsem ji tady vybral z toho důvodu, že se vlastně poměrně dost dobře v té části vlastně od Nových Dvorů do toho centra blíží tomu, co vlastně dneska společně s Ropidem a dopravním podnikem uvažujeme, a to je vlastně nezbytně nutné zavedení té trasy D-metra nějakým způsobem přímo do centra a přestupování s linkou B. No a další vývoj byl v roce 1989, kdy byla opět prováděna studie komplexní, kde se porovnávaly různé varianty rozvoje a ta v podstatě tu linku D-metra opět potvrdila a potvrdila ji v poloze, která vlastně odpovídá i tomu, co se dneska sleduje. Tady už vidíte vlastně z Písnice, byť teda přes Zálesí, dneska jdeme přes nemocnici Krč, přes náměstí Míru, ale pořád vlastně tady byl ten severní konec, který měl obsluhovat severní město. Vlastně v nějaké modifikované podobě se potom dostala tato trasa i do územního plánu, který byl schválen v roce 1999. Tady vidíte tu trasu D-metra z náměstí Míru na Nové Dvory. Ta jižní část do Písnice vlastně byla pouze v územní rezervě, stejně jako v územní rezervě je pokračování směrem na sever do stanice Vysočanská, ale už tu vlastně byla zanesená modifikace, kdy trasa C obsluhovala tu severní terasu, byť potom došlo ještě ke změně, že vlastně ta trasa se prohnula směrem na jih, přibyly vlastně místo jedné stanice na proseku jsou dvě. Potom vlastně z hlediska územního plánu byla ještě změněna ta koncepce metra, že byla přidána trasa A metra směrem na nemocnici Motol a ještě tu vidíte vlastně původní úvahy o rozvoji té trasy A metra na východě, které byly do jisté míry potom překonány tím, že vlastně se udělala stanice v depu Hostivař. Tak.
Z těch novějších dob vlastně byla ta trasa DEM zanesena i do zásad územního rozvoje. Pro ty z vás, kteří neznají zásady územního rozvoje, je to v podstatě jakoby krajský územní plán, ale není to územní plán takový, který znáte z hlediska těch barevných ploch, ale je to vlastně dokument, který je pro Prahu v měřítku 1:100 000, což je 1A3, a tam byla ta trasa D-metra zanesená vlastně už i s tím velkým terminálem u depa Písnice, s tím, že tam byly šipkou naznačeny další směry rozvoje, jednak tím severním směrem a jednak vlastně tady už bylo nějakým způsobem námětem ukotveno to, že by bylo vhodné zabývat se v budoucnosti větvením té trasy D-metra na jihu, a to z toho důvodu, že vlastně ten objem cestujících v této části a právě z toho regionu, jak jsme si ukazovali na té předchozím obrázku, a vlastně z toho sídliště v Modřanech tady Lhotka je relativně vlastně podobný, a proto se objevily ty úvahy a vlastně i ta trasa D je tak založená, že by mohlo dojít v budoucnosti k větvení a lepší obsluze celého toho regionu. No a z těch novodobějších plánů, které vlastně disponujeme a které se bude v brzké době vlastně projednávat a seznamovat se s ním veřejnost, je metropolitní plán, kde tady vidíte opět zanesenou trasu D-metra, která je od toho terminálu Písnic až vlastně do centra, tady v té modifikaci teda přes náměstí Míru, hlavní nádraží náměstí Republiky a naznačená větev jako další fáze, jako územní rezerva pro rozvoj toho systému. Tak a v současné době město aktualizovalo svoji dopravní politiku, Rada města schválila novou dopravní politiku a zároveň v roce 2016 schválila nový strategický plán. Ten strategický plán z oblasti dopravy, v oblasti udržitelné mobility definuje vlastně své priority a ty jsou kladeny na rozvoj veřejné dopravy, kolejové dopravy primárně, která vlastně je v Praze sledována jednak rozvojem železnice, tam teda je to nutná spolupráce se státem, zkapacitnění těch tratí, přidání nových zastávek, ale zcela i nové tratě a ve výhledu i uvažovaný průjezdný systém pod centrem, rozvoj tramvajové sítě, kde vlastně novým takovým tématem, který se zhruba už tak 10 let prověřuje, jsou takzvané tramvajové tangenty, které by propojovaly jednotlivé ty čtvrtě, a samozřejmě rozvoj sítě metra, především tedy trasy D-metr. A tady vidíte už v takovým modernějším schématu právě z hlediska vazeb na ostatní systémy. Tady máte třeba pro zajímavost to fialové, to je železniční spojení na letiště, nebo nově připravované vysokorychlostní železniční tratě. A zasazení té linky D-metra právě do tohoto systému jsou tu přestupy vazby na tramvajové tratě, to jsou ty červené linky na železnici, což potom v podrobnějším detailu vlastně můžeme si krásně ukázat, jak to tady naskakuje. Ta trasa D-metra je navázaná na ostatní systémy, co je hrozně důležitý, je vlastně ten terminál depo Písnice, tady vidíte šedivou čarou Pražský okruh, a on je hrozně důležitý i proto, že na ten Pražský okruh vlastně tady na jihu navazuje budoucí dálnice D3, která vlastně přivede část dopravy z D1 do těchto míst, a tady je právě jedinečný prostor, jak zachytit vlastně část těch aut přímo na hranici Prahy a dále je vozit kolejovou dopravou. Vidíte, že těch záchytných parkovišť je po té trase několik, poslední vlastně u nádraží Krč, kde je i přestup na vlak, v Libuši přestup na tramvajovou trať, která se v současné době připravuje, a zároveň jsou po trase vlastně nějaké autobusové terminály, které by právě měly zkrátit tu cestu cestujících z regionu na tu kolejovou dopravu. V té centrální části města je to potom i kontakt ve stanici Olbrachtova na budoucí jižní tramvajovou tangentu, která by propojila Smíchov s Pangrácí a ve výhledu teda i dál směrem potom vlastně na Bohdalec a Prahu 10. No a určitě bych měl zmínit ještě další věc. Jednak teda bavili jsme se o tom větvení na jihu. Tady vidíte trošku detailně, jak vlastně vypadá to uvažované trasování té větve ze stanice Nové Dvory přes to sídliště Nové Dvory Lhotka vlastně až sem do Modřan. Je to záležitost, která bude stavebně vlastně ve stanici Nové Dvory připravena. No a z nedávné doby, protože to bylo tématem i na zastupitelstvu, je otázka severního pokračování té trasy metra. Zatím vlastně ten projekt končí ve stanici náměstí Míru, která je vlastně řešena univerzálně a umí v podstatě jakýkoliv směr. Původní územní plán vlastně předpokládá, že ta trasa poběží vlastně podél východní hrany hlavního nádraží směrem na Žižkov a potom do stanice Vysočanská.
na základě analýzy, které jsme dělali pro Radu hlavního města Prahy, jsme vlastně po dohodě i s dopravním podnikem Ropidem a na základě prognózy přepravních vztahů doporučili, aby ta další etapa šla přes hlavní nádraží na náměstí Republiky, kde tedy se zkompletuje vlastně ten přestup se všemi linkami. Zároveň je tam lepší vazba i na to hlavní nádraží a co je velmi důležité, jak už jsem říkal, v budoucnu město plánuje společně se SŽDC nový průjezdný železniční systém pod městem, kde by právě tady v té stanici hlavní nádraží byl výborný přestup. No a to další trasování, to už je potom otázka, kterou budeme nyní řešit, jakou cestou. Vlastně požadavek zastupitelstva zněl sledovat nějakým způsobem dál to vedení na Žižkov a do Vysočan. Tady vidíte nějaký principiální varianty, ta pravděpodobně asi nejreálnější je uvraťové vedení zpátky na Žižkov, že vlastně by se doporučilo sledovat tuto etapu na náměstí Republiky a ty vlaky by potom vlastně opačným směrem mohly pokračovat dál. Ale tady hovoříme o velmi, velmi daleké budoucnosti, protože pro tu trasu jako celek je důležitý nejdřív se dostat vlastně do toho centra. Tak a doufejme, že brzy se dočkáme hlášení v metru příští stanice Depo Písnice. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji Markovi. Jsem taky vděčný, že zmítil tu otázku trasu na Žižkov, protože to bude jedna z mých úvodních otázek, a že vysvětlil, že to vedení na náměstí Republiky udělá víc té dopravní práce. V Ropid je oproti institutu, který plánuje, tak Ropid organizuje a Martin Schubert je nejvíc kompetentní k tomu, aby vám řekl víc. Tak ještě jednou dobrý večer. Samozřejmě to, co tady zaznělo, je ten obecný proces plánování, nicméně už v něm je potřeba pracovat s tím, jak vlastně ta hromadná doprava okolo toho metra bude jezdit, jak bude navazovat, protože samozřejmě souvisí to s tím, že je potřeba vypočítat efektivitu toho metra, je potřeba zjistit, kolik cestujících tím metrem pojede a samozřejmě projektanti pro své potřeby potřebují vědět, u které stanice bude kolik autobusů končit, kolik tam bude potřeba nástupních hran, kolik výstupních zastávek, kolik odstavů pro autobusy. A vlastně všechny tyto parametry vznikají průběžně u nás na Ropidu, samozřejmě v úzké spolupráci s dopravním podnikem i s Institutem plánování a rozvoje. Samozřejmě nejprve vzniká už návrh linkového vedení, který souvisí s tím, když ta trasa je poprvé vlastně na papíře, ale vzhledem k tomu, že ta příprava a ty všechny věci, které uvidíte i v následujících prezentacích, jak mají vypadat, probíhají spoustu let, tak samozřejmě průběžně dochází k tomu, že městské části, občané, prostě to linkové vedení v té oblasti se vyvíjí a mění, to znamená, to, co tady dneska uvidíte, určitě nebude konkrétně to, která linka a jaké číslo pojedou za 8-10 let, možná dříve, tím, kterým směrem. Nicméně samozřejmě musí existovat principy, parametry, kam zhruba ty linky budou k těm stanicím navazovat. To znamená, to je to, co bych vám tady rád teď představil. Začneme oblastí úplně nejjižnější, a to vlastně oblastí toho konce linky metra D, oblast Depa Písnice a Písnice, linky, které dneska jezdí z oblasti Točné, Cholupic, což je dneska vlastně autobusová linka 113, a potom autobusové linky z oblasti Dolních Břežan a ty, které vlastně pokračují dneska přes Písnici a dále vlastně tou celou oblastí, kde to metro vyroste, dneska až na Kačerov, tak podle aktuálního předpokladu skončí v takovém menším terminálu u stanice metra Písnice. Pak jsou tady ještě daleko silnější příměstské linky, které pokračují do Prahy právě z té oblasti, kterou Marek ukazoval, kde roste největší počet obyvatel vlastně v okolí Prahy, to znamená z oblasti Vesce a Jesenice.
A samozřejmě ve chvíli, kdy vznikne metro a za předpokladu, že samozřejmě počet těch autobusů z této oblasti dále poroste, tak je samozřejmostí, že vlastně ty linky budou ukončeny v tom největším terminálu u té vlastně začáteční v tomto směru stanice metra Depo Písnice. Nicméně vzhledem k tomu, že z toho regionu dojíždí spousta cestujících také do oblasti k ústavům Akademie věd, k IKEMu a k nemocnici Krč, tak vybrané spoje jedné či dvou linek samozřejmě musí pokračovat i z toho regionu po té Vídeňské ulici až k nemocnici Krč, tak aby tam bylo nějaké základní spojení, byť samozřejmě dostupné s přestupem na Depo Písnice a dojezdem metra by bylo také, ale jsou tam vlastně ty mezizastávky, například i Betáň, které by pak přišly vlastně i o tu základní obsluhu, takže tam nějaké autobusy musí zůstat. Přejdeme na další oblast a to je vlastně spojení z oblasti té nové trasy metra směrem na Smíchov. To dneska víceméně zajišťuje linka 197, jejíž většinu trasy tady vidíte. Pouze by tady došlo vlastně ke změně trasování v oblasti Libuše, kde tam bude vlastně z této oblasti ji obsluhovat ty cestující metro a současně na Smíchov bude možné se z oblasti Libuše nově dostat i tramvají. Takže ta linka bude muset zajišťovat vlastně doplňkovou obsluhu paralelně ve stopě vedle metra a současně propojovat vlastně oblast Depa Písnice a koncové zastávky těch příměstských linek z oblastí Smíchova. Přejdeme zase o kousek dále a to je vlastně opačná vazba, nikoli na Smíchov, ale vazba na Jižní Město, která už dnes poměrně výrazně roste a s tím, jak se tady objeví stanice metra, tak je předpoklad, že to spojení ve vztahu k Jižnímu Městu v autobusovými linkami ještě dále poroste. Proto jsou uvažovány vlastně dvě stopy autobusových linek. Ta zelená, kterou vidíte, je vlastně stopa dnešní autobusové linky 165 ve vazbě z oblasti Libuše do oblasti Opatova. Ta červená je potom vlastně kombinace dnešní linky 197 a spojuje oblast Chodova, oblast zastávky na Jelenách s kunratickou spojkou stanicí Písnice a následně zajišťuje vlastně obsluhu okolí toho metra D, protože samozřejmě ty autobusy musí pak zajistit zejména dovoz těch cestujících k těm novým stanicím, protože už tady nebude dominantní ten směr odvozu na Kačerov, na metro C, protože to právě převezme ta nová linka. Základní věc, kterou jsem tady už zmínil, a to je posílení vazby na Smíchov. Marek už to tady také zmínil, prodloužení tramvajové trati ze sídliště Modřany směrem ke stanici metra Libuš. Pravděpodobně ta tramvajová trať tam bude ještě několik let předtím, než tam bude metro. Nicméně v té finální podobě i za předpokladu existence Dvoreckého mostu vlastně umožní vedení tramvajové linky přímo do oblasti Smíchovského nádraží, Anděla, Malé Strany a je to významné zrychlení oproti té stopě, kterou dneska z této oblasti, dneska je to vlastně zastávka Pavlíkova, tak kudy jede dneska linka 197. To znamená, ta tramvaj tady nabízí vlastně výrazné propojení vlastně těch kolejových systémů toho nového metra a právě tramvajové dopravy. Pokročíme dále. Toto je jenom takové drobný princip řešení propojení vlastně midibusových linek, které byly v minulosti zřízeny zejména pro zřízení vazby z oblasti Jižního Města, Kunratic a IKEMu do prostoru nemocnice Krč a současně v druhé straně z oblasti Modřan, Tyršovy čtvrti také k nemocnici Krč. Dneska vlastně tato vazba je dnešní linka 117, tato vazba s výjimkou teda Jalodvorské ulice, která ještě není obsluhována, je dnešní linka 203. Je to takové doplňkové spojení a po otevření metra D
tyto linky nebudou pokračovat jako dneska až na Budějovickou, ale vlastně dojde k jejich propojení právě u nemocnice Krč, aby tu svoji funkci vlastně ta jejich funkce zůstala zachována. Posuneme se ještě trošku do další oblasti. A tady je černá šipka. To je to, co samozřejmě s tím metrem musí souviset. To metro se staví proto, nejenom aby odvezlo nové cestující, ale aby samozřejmě nabídlo rychlejší a pohodlnější spojení těm, kteří dneska jezdí z oblasti sídliště Lhotka a z oblasti Libuše autobusovými linkami na Kačerov a tam přestupují vlastně do centra. Předpoklad je, že tyto linky vlastně, protože víceméně duplikují tu novou trasu metra a proto vlastně je předpoklad jejich zrušení a vlastně ve zrušení těchto linek je největší úspora v počtu autobusů a autobusových spojů a vlastně všechna tato spojení jsou převedena na novou linku metra D. Ještě se vrátím k těm midibusovým linkám. Vzhledem k tomu, že bude vybudována stanice nádraží Krč, se které bude dostupné, nebo k níž bude možné dobře přijít i z oblasti zastávky nad Havlem, tak v této oblasti není předpoklad zachování autobusové dopravy, nicméně v oblasti nad Rybníky a Rosečské bude nutné zachovat autobusové spojení a to zatím dnes je předpokládáno s využitím mírné změny trasy současné linky 121, která k poliklinice Budějovická pak přijede opačným směrem vlastně od Lísku a nikoli od ulice na Strži. To je víceméně vlastně jenom takový drobný doplněk k tomu řešení. Pak je tu ještě jedna zajímavá věc, která by měla pomoci jak při výstavbě metra stanice Pankrác, tak samozřejmě, a to, co tady ukazoval už Marek Zděradička, měla by být přípravou pro teoretické vybudování té jižní tramvajové tangenty, která by vlastně propojovala ten Dvorecký most a následně pokračovala Jeremenkovou ulicí směrem do Michle a případně k Edenu. Nicméně pravděpodobně tato varianta bude až později po dobudování metra D, ale aby bylo možné vlastně i při výstavbě a následně poté zajistit obsluhu okolí stanice metra Pankrác, tak je předpoklad prodloužení tramvajové linky na Pankrác, případně až na Budějovickou a zajistit vlastně v tomto úseku spojení s tím, že takováto linka by končila na kolejové úvrati buď na Pankráci nebo později na Budějovické, to znamená, nevznikla by tam tramvajová smyčka, ale jezdily by tam obousměrné tramvajové vozy. Jak se ty parametry nebo ta koncepce těch spojení projeví na zrychlení spojení? To, co jsem tady říkal z oblasti zastávky Pavlíkova, kde dneska jezdí autobus 215 na Kačerov, a pokud se chcete dostat někam na Pankrác, tak samozřejmě metro D z této stanice zrychlí vaši cestu o 10 minut a ve všech těch případech, které tady jsou zobrazeny, samozřejmě budete mít výhodu, že nenarazíte na žádné kolony. Toto zrychlení je pro nějaký ideální stav, kdy i ty dnešní linky jezdí bez zdržení. Ve vazbě z oblasti Pavlíkovy směrem na Anděl je to zrychlení někdy kolem 9 minut. Samozřejmě v té ranní špičce nebo i odpolední to zrychlení může být výrazně větší a samozřejmě spolehlivější. Pokud se zaměříme na spojení třeba z Tempa, oblast Nové Dvory, do centra, tak tam to zrychlení zas tak výrazné není, ale tam jde o to, že vlastně to metro D přebírá ten návoz klince metra C zatím, než bude pokračovat až do centra, pak už tam ten přestup nutný nebude. A tady je úspora 2 minut a samozřejmě opět s možností, že nebudete stát autobusem někde okolo Zálesí v kolonách a tím pádem vlastně se vám zlepší i ta spolehlivost toho dojezdu do centra města. To, co jsem říkal na začátku, znamená, že dojde k nějaké úspoře vozidel. Aktuálně z těch předpokladů, které jsem tady ukázal, vyplývá, že to, co jste viděli, by znamenalo, že bychom v síti hromadné dopravy v pracovní den potřebovali
o 5 tramvajových souprav víc a o 4 solo tramvajové vozy víc. To souvisí spíše s nočním provozem, ty solo tramvaje. Pokud jde o městské autobusy, to znamená městské linky, které nepřekračují hranici Prahy, tak by toto opatření nebo výstavba metra D přispěly k tomu, že by v ulicích bylo o 7 standardních a o 25 kloubových autobusů méně. A pokud jde o příměstské autobusy, tak ještě o 1 standardní a o 7 kloubových autobusů méně. Samozřejmě s tím, jak se bude výstavba metra blížit, tak se to bude postupně zpřesňovat, protože samozřejmě bude přibývat i těch autobusů právě těch příměstských, pak ta úspora teoreticky může být i vyšší. A úplně na závěr je tady jenom taková ukázka, jak se vyvíjí výkony v pražské integrované dopravě v posledním období. A až se otevře metro D, tak dojde k výraznému nárůstu výkonů u metra. Je tady vidět, že v období od roku 2014 do roku 2018 vzrostly výkony metra o 11,5%, u tramvají o 14%, u autobusů dopravního podniku o 5,6% a u ostatních o 16,9%. To, co pak dále poroste u metra, naopak bude vlastně vykompenzováno tím, že výkony výrazně poklesnou u autobusové dopravy, s tím i vlastně ta stopa té autobusové dopravy při její frekvenci se výrazně sníží a přispěje to k lepší kvalitě životního prostředí. U tramvají, pokud vezmeme tento projekt, tak dojde jenom k mírnému nárůstu. A teď už vám kolegové představí, jak ta trasa bude vypadat a jak se případně dobereme toho, aby stála. Děkuju. Děkujeme Martinovi Šubrtovi. A přichází David Krása z Metroprojektu, který má špatnou prezentaci. Potřebujeme prezentaci Metroprojektu a David Krása projektuje. Ropit organizuje, IPR plánuje. Takže dobrý večer, dámy a pánové. Už to tam má. Nás je na to naštěstí víc, na to projektování. Metroprojekt, to je celkem cirka 200 lidí, kteří se projektováním zabývají a živí. Trasa D pohledem projektanta je praktický konkrétní vývoj přípravy projektu od roku 2010. Ještě tady možná doplním Marka Zděradičku takovým úvodem, že Smart City není město bohaté natolik, že si každý může dovolit koupit auto a jezdit s ním denně do práce, ale město, kde manažeři a politici používají hromadnou dopravu jako samozřejmost, protože je to komfortní a jednoduché. To je taková ideologická poučka, která ovšem bez zbytku platí a Praha ji naplňuje úspěšně, protože těch více než 50% jízd po městě veřejnou dopravou je v evropském měřítku určitě poměrně unikátní výsledek a velmi, velmi dobrý v poměru veřejná doprava versus individuální automobilová. Trasa D, jak jste již viděli na těch předchozích obrázcích, směřuje z centra města na jih. Připravuje se v úvahách několik desítek let. Uvažovaly se části podzemního nebo nadzemního vedení trasy, uvažovaly se dopravní systémy, jako je dnes tradiční metro nebo lehké metro, vlaky na pneumatikách, metrotrain, tramtrain a další. A celé to vykrystalizovalo tedy v návrh dopravního systému, který se budu snažit dále popsat. Dopravní význam té trasy byl už komentován zejména v příspěvku Marka Zděradičky. To znamená, to metro potřebujeme, aby odvezlo zejména lidi, kteří bydlí podél jeho navrhované trasy, což je řádově téměř 150 000 lidí. Podobný počet obyvatel má téměř celá Plzeň a ten terminálový bod na konci. Ten dopravní význam spočívá zejména v těchto dvou cílech. Ten terminálový bod na konci bude mít jednoznačný ekologický přínos pro
ty části města, kudy metro povede, protože sem jezdí lidi z jihu od Prahy auty nebo autobusy a pokud využijí terminál na jihu, tak a nejedou zároveň přímo do těchto částí města, tak ho projedou podzemní vlakem a nikdo v této části města nebude rušen. To jsou ilustrační obrázky. Špička u nemocnice Krč. Přestup na Kačerově. Proč ten jižní terminálový bod je tak důležitý, to poprosím režii o krátký film, který vznikl v roce 2011. Já z něj mám úryvek asi na 1,5 minuty, hraný animovaný film. Jak to bylo? www.novemetro.cz. Tak se na to podívat. Tak, děkuji. To je teda ta ilustrace toho, jak i venkovský manažer využívá hromadnou dopravu, aby se dostal na důležité obchodní jednání přesně tak, jak potřebuje. Zkouším. Jo, jde to dál. Linka D, tak jak o ní dnes reálně uvažujeme v projektové přípravě, je v úseku na jihu od depa Písnice na náměstí Míru. Tato část trasy má již pravomocné územní rozhodnutí a základní etapizace této výstavby je předpokládána ve 2 úsecích, přičemž ten první výrazně potřebnější je celý ten úsek z Pankráce na jih, kdy ta linka D v první etapě vlastně doveze všechny cestující k přestupu na C nebo do oblasti Pankráce, kam se potřebují dostat. Tam je ta základní teda nutnost toho zlepšení dopravní situace. Jako druhá etapa je potom plánováno pokračování z Pankráce na náměstí Míru a dále, tak jak o tom hovořili předchozí řečníci. Je jisté, že i ta první etapa z depa Písnice na Pankrác pravděpodobně dozná nějaké dílčí etapizace, ale důležité je, aby právě tyto 2 body byly spojeny. Izochrony pěší dostupnosti a podélný profil trati, ať se v Praze plánuje jakékoliv nové dopravní spojení, tak zpravidla vypadá nějak podobně jako tento. Údolí Botiče a údolí Krčského potoka tvoří překážky, které vypadají úplně jinak, než když se plánuje metro třeba v Berlíně nebo v Amsterdamu. Praktické zpracování projektové dokumentace jsme zahájili v roce 2010 s mapováním
evropských zkušeností a trendů. Máte tady 4 místa, která jsme navštívili a nejenom jako pozorovatelé, ale ve všech jsme si domluvili návštěvy a schůzky s lidmi, kteří tam nové linky provozují nebo je připravují. Tak to byl začátek. Ty jednotlivé fáze projektu, které má již Dčko za sebou, jsou na tomto obrázku. První byla úprava dopravního urbanismu, revize návrhu trasy a změna územního plánu v prostoru depa Písnice a v prostoru Thomayerovy nemocnice. Další fáze bylo hodnocení vlivu na životní prostředí, kdy v roce 2011 byl vydán kladný posudek EIA. Třetí byla feasibility study, neboli posouzení ekonomické efektivnosti, která pro tento projekt vyšla příznivě, takže splňuje kritéria financování z fondů Evropské unie. Další byla paralelně vlastně s těmi dřívějšími zpracovávaná dokumentace pro územní rozhodnutí v letech 2010 až 2012. Územní rozhodnutí bylo vydáno v roce 2013 a nabylo právní moci v roce 2014. Dále dokumentace pro stavební povolení, zpracovaná v letech 14 a 15, je požádáno o stavební povolení a aktuální stav přípravy je teda zpracování dokumentace pro provedení stavby, respektive pro výběr zhotovitele, které se zpracovává pro iniciační úsek Pankrác-Olbrachtova. Můžete si myslet, že Pankrác-Olbrachtova nedává smysl, ale Pankrác je nejsložitější stanice z celé té připravované linky, tak když se začne připravovat a třeba i stavět jako první, tak to zkrátka dává smysl. Základní parametry té trasy jsou shrnuty na tomto obrázku. Z náměstí Míru až do Písnice délka 10,6 km, celkem 10 stanic. Rozměry tunelů a vlaků nakonec byly navrženy v kompatibilní podobě s trasami ABC, to znamená, rozměry tunelů jsou stejné jako na stávajících linkách, délky nástupišť také 100 metrů a Dčko je uvažováno jako provozně nezávislá trasa. To je, bych řekl, takový pražský koncept, který má samozřejmě svá pro a proti. Dejme tomu, když to srovnáte například s některými sítěmi, jako je třeba v Londýně, tak tam se linky metra navzájem prolínají pod zemí, najdete celá nádraží, je to výrazně flexibilnější z hlediska vedení spojů, ale ta provozně nezávislá trasa Ačko, Bčko, Cčko i Dčko, tak jak je provozována v Praze, tak má výrazně větší provozní spolehlivost, protože ji neovlivňuje žádná trasa jiná a má také výrazně větší kapacitu. Dčko je navrženo do míst, kde přepravní poptávka způsobí zatížení, které bude při otevření trasy předpokládáno zhruba na úrovni 50% linky C v dnešní době. Což si můžete říkat, že to není moc, ale jaká je základní zásada nebo směřování vývoje města v případě, že do něj dovedete novou kapacitní a komfortní dopravní tepnu. Začne se okolo této nové trasy jednoznačně rozvíjet a jeho kapacita se zcela určitě naplní. Ten aktuální úsek připravovaný má délku 8 kilometrů. Metro D je jednoznačně velký projekt. Každý velký projekt by měl být doprovázen nějakým pokrokem, nějakým posunem o krok vpřed. Na trase D jsme se vydali cestou návrhu pokroku technologického, na rozdíl například od prodloužení Ačka z Davids do Motola, kde tou novinkou byla nová metoda ražby tunelů razícím štítem, nejefektivnější a nejšetrnější v městském prostředí, poprvé použitá v Česku, tak na Dčku jsme se vydali návrhem dopravního systému s automatickým provozem. Všeobecně se označuje názvem driverless, neboli bez řidiče, bez strojvůdce.
Podrobněji se o něm zmíní kolega z dopravního podniku v dalším příspěvku. Ty dva základní důvody, proč se tak děje, jsou tady na tom slajdu: nižší provozní náklady a možnost operativního přizpůsobení grafikonu. Okolí stanic a detail urbanismu v místech, v lokalitách, kam metro přivádíme, je řešen tak, že zejména v jižní části trasy otevírá možnosti dalšího rozvoje a další urbanizace. V těch jižních částech města, jako jsou Nové Dvory nebo Libuš nebo Písnice, jednoznačně ty možnosti toho rozvoje jsou a cílem bylo tedy navrhnout povrchové řešení stanic tak, aby bylo co nejvíce otevřené tomu budoucímu rozvoji a aby tam vznikly co nejjednodušší výstupy, které bude v případě navazujícího nějakého dalšího rozvojového projektu možné v této podobě odšroubovat a odvést a postavit kolem stanice metra dům. Zmíním se o tom u jednotlivých stanic. Poznámka k architektonickému řešení stanic. Sice jste si tady asi IPR nepozval tady k prezentacím žádné architekty. Jediný architekt je Petr Hlaváček jako moderátor tady mezi námi, ale přesto to zmíním. Samozřejmě součástí toho zpracování projektové dokumentace byl i architektonický návrh stanic, jak funkční řešení, tak tedy design. Byl samozřejmě součástí dokumentace pro územní rozhodnutí i pro stavební povolení a krok další podstatný byl učiněn v roce 15 a 16, kdy na základě usnesení rady bylo upraveno architektonické řešení ve spolupráci Metroprojektu a IPRu. Proběhlo přepracování toho architektonického řešení a hlavně designu s lidmi z IPRu, jako byl pan docent Šépka a potom nově pan architekt Kopeč. A došlo k dohodě mezi dopravním podnikem, IPRem a Metroprojektem o výsledném architektonickém řešení stanic v roce 2016. Toto řešení dodržuje určitě tradici tras pražského metra, že každá trasa je identifikována svojí barvou, v případě Dčka modrou barvou a jednotícími prvky stanic, které jsou sformulovány v architektonickém a designovém libretu. Na trase D bude návrh architektů určitě doplněn a obohacen ve spolupráci architektů s výtvarníky, rovněž podle dobré tradice prvních tras pražského metra. Tak, teď nevím, co jsem udělal špatně. Dobrý. Přehled vyvolaných investic, to možná přeskočím, navazující autobusové terminály, park and ridy, přestup na vlak a tak dále. A teď bych vám rád představil jednotlivé stanice jednu po druhé. Začnu od severu s tím aktivně připravovaným úsekem od Pankráce. Jedná se o jednolodní stanici nebo o stanici, která je v centru Pankráce. Zde černou barvou je nástupiště stanice C. Toto je nová stanice na Dčku. Lépe je to možná vidět z tohoto obrázku prostorového modelu. Červeně stanice C, modře pod ním stanice Dčka s výstupem k arkádám, s výstupem ke Gemini. Interiér stanice Pankrác na vizualizaci. Stanice Olbrachtova je podél ulice Na Strži s vazbou na ulice Jeremenkova a Antala Staška. Opět hlubší stanice ražená dvoulodní. Zde je tedy Jeremenkova, Na Strži, Antala Staška. Dva vestibuly by měly to území bohatě obsloužit, eskalátorové. Zde je plánována, jak jste slyšeli, ta tramvajová
tramvajová trať směrem k Vltavě. Podélný řez stanicí je nahoře. Zde nějaké 3D modely té stanice pro lepší ilustraci, jak vypadá podzemí. Severní vestibul a vizualizace interiéru stanice. Následuje stanice nádraží Krč, která je umístěná v Krčském údolí a na ní nejzajímavější je asi to, že vytváří podél trasy D jedinou vazbu napojení na železnici, železniční stanice Krč, no Praha Krč. A ta stanice je umístěná mezi železniční tratí a jižní spojkou. Zde je ten zámeček Chateau Havel a stanice je, jak vidíte v podélném řezu, z části nad úrovní Krčského údolí, to znamená je povrchová, z části pak umístěná pod jižní spojkou a pod kolejištěm železniční stanice. Tady je možnost a zahájeno intenzivní jednání o tom, že ta stanice nebude pouze výhledově připravená pro budoucí rozvoj města, ale majitelé pozemků jednají s městem a s dopravním podnikem o tom, že by ta výstavba rozvojových projektů a developerských projektů proběhla s výstavbou té stanice metra zároveň a takže probíhá koordinace obou projektových záměrů, která je nějakým způsobem dokumentována na tomto obrázku. Nadhled ještě bez té koordinace s těmi rozvojovými záměry. Toto je železniční stanice Jižní spojka. To tady nějak mačkám špatně. Přístup z Krčského údolí od zámečku, nástupiště stanice na mostě nad Krčským potokem, otevřené, a interiér propojení stanice metra s železniční stanicí. Následuje nemocnice Krč u Thomayerovy nemocnice. Ze situace vidíte, že vlastně je podél ulice Vídeňské, zde je areál Thomayerovy nemocnice a zde opět máme šanci po tedy probíhajících jednáních majitelů těchto pozemků, které investor potřebuje pro výstavbu metra, se domluvit na společné koordinaci projektu stanice metra a developerských projektů v bezprostředním okolí. Tady to vidíte, toto je návrh stanice metra z územního rozhodnutí. Zde vidíte tu koordinaci vlastně se zástavbou, která by mohla přímo okolo té stanice vzniknout. A ten severní vestibul by vlastně mohl být začleněn přímo do toho budovaného objektu domu nad stanicí. Zde je interiér stanice, pohled na nástupiště. Následuje stanice Nové Dvory, kdy od Thomayerovy nemocnice stoupáme nahoru, což ten terén tam stoupá rychleji než koleje, takže se dostáváme do stanice poměrně hluboko umístěné, 33 metrů pod terénem a v situaci vidíme vlastně umístění stanice se dvěma vestibuly, severním a jižním, přičemž tady to řešení bylo ještě upraveno o přímý výstup z čela eskalátorovým výstupem do tohoto povrchového objektu. Podélný řez stanicí hluboko umístěnou raženou jednolodní. Podobně jednolodní stanice už z Prahy známe z Kobylis, z Bořislavky a z Petřin. Vestibul, opět tedy lehká konstrukce, kterou lze začlenit do budoucí výstavby, a interiér stanice.
Ty všechny obrázky vestibulů a interiérů vám samozřejmě promítám z toho posledního řešení, na kterém jsme se dohodli po delším, tedy tvůrčím procesu společně s IPRem v roce 2016. Stanice Libuš následuje, je to klasická hloubená stanice, umístěná u ulice Novodvorské a zde by měla být ukončená tramvajová linka po prodloužení z Modřan smyčkou, kterou tady vidíte na té situaci. Zde je podélný řez, klasická hloubená stanice, zhruba 13 metrů pod terénem, navržená podoba výstupního objektu, povrchového vestibulu a navržený interiér stanice na nástupišti. Stanice Písnice je předposlední a je to stanice opět klasická hloubená, která je poblíže dřívějšího masokombinátu, dnešní Velké tržnice. Má jeden podpovrchový vestibul s podchodem pod ulicí Libušskou a zde velké parkoviště Park and Ride o kapacitě téměř 400 aut a návaznost na autobusové linky podél ulice Libušské, tak jak jste o tom slyšeli v prezentaci Ropidu. Podélný řez stanicí, pohled na prostor jižního vestibulu a interiér stanice. Zde jsem si dovolil zařadit detail konstrukčního a technologického návrhu. Ve 3D modelu v programu Revit takto sestavujeme projektovou dokumentaci pro stavební povolení. Ještě jeden obrázek, ke kterému jsem připojil dole takovou poznámku, že metro se musí na své uživatele tvářit atraktivně a přívětivě, ale zároveň je to svým vnitřním obsahem především technologický projekt, což je zde snad přesvědčivě ilustrováno. To 3D projektování v případě takto složité stavby je strašná zbraň oproti dřívějšímu projektování ve 2D. Konečná stanice na jihu, depo Písnice, je terminálový bod, který zde byl již skloňován mými předřečníky. Nachází se zde vlakové depo pro celou trasu D, na jehož střeše by měl vzniknout Park and Ride pro více než 800 aut s možností dalšího rozvoje zde. A tady v půdoryse, na situaci vidíte polohu stanice, podél které by měl být autobusový terminál, který je tady dobře vidět na té nadhledové vizualizaci. Podoba stanice, tak jak je navržena v dokumentaci pro stavební povolení. To je interiér. A ještě úplně krátce na závěr ty dvě stanice z té severní etapy, náměstí Bratří Sinků, stanice, která tady je náměstí Bratří Sinků, tady je Otakarova, která je v údolí Botiče, poměrně mělce umístěná, aby se stihlo vystoupat na jednu stranu na Pankrác a na druhou stranu na náměstí Míru, takže hloubená v prostoru náměstí a atypicky ražená tady pod domy v tomto bloku, v závislosti od toho, jestli ty domy budou zachovány a podchyceny, anebo jestli budou zbourány a postaveny nové. Tyto dvě varianty se zatím zvažují. Podélný řez stanicí, taková nadhledová perspektiva, myslím, která přesvědčivě dokumentuje umístění té stanice. Zde je výstup na náměstí Bratří Sinků a zde jsou výstupy ke všem zastávkám tramvaje a na všechny chodníky v ulici Otakarově. Poslední stanice, kterou chci ukázat, je náměstí Míru, která je zajímavá tím, že vůbec není na náměstí Míru, ale je pod ulicí Sázavskou a
Možná lépe je to ještě vidět na tomto obrázku, kde vidíte svatou Ludmilu na náměstí Míru, ulici Sázavskou. A tady bych si možná dovolil upozornit na to, že poloha té stanice, tak jak je navržená, tak dobře zastihuje všechny 3 tramvajové tangenty, které v této oblasti města jsou provozovány eskalátorovým výstupem do ulice Francouzské, eskalátorovým výstupem do ulice Vinohradské a výtahovým výstupem zde, tady jak je ta trubka, do ulice Koruní. A samozřejmě přestup na Ačko, který v těchto podmínkách se podařilo navrhnout tak, že by mohl být opravdu jednoduchý. To je podélný řez, vlastně stanice nasazená na Ačko a detail přestupu jednoduchý, krátký, podobně jako na muzeu, ne jako na Florenci a ne jako na Můstku. To je ode mě vše. Snažil jsem se vám náš projekt představit a děkuji vám za pozornost. Davidovi Krásovi, že vlastně ukázal tu poslední verzi stanic, která vznikla vlastně ve spolupráci a pod vedením kolegy Šepky a Marka Kopeče, který se v tom účastní debaty, a jenom to chci komentovat, že to byla drsná spolupráce ve vzájemném respektu ohledu k autorským právům a vidím to jako určitý příslib nějaký spolupráce do budoucna. Ještě nám zbývá dorazit ty výtvarné díla a budeme všichni spokojení. Jiří Hrnčíř z dopravního podniku a tento neprojektuje, ani neorganizuje, ani neplánuje, tento všechno platí. Tak, dobrý večer. Bylo by to hezký, kdybych to všechno platil, ale není to tak úplně, protože dopravní podnik spadá pod Magistrát hlavního města Prahy a ten nám v podstatě řekl jednoduché zadání. Vystavte a provozujte trasu metra 1D. Viníky, kdo vymyslel, kudy trasa povede a kudy půjdou jednotlivý návazné dopravy, už jsme slyšeli v předchozím přístupku, kde vlastně nám zadefinovali jasně, kudy trasa půjde. Dopravní podnik následně dostal jednoduché zadání, postav to, provozuj to, my ti na to dáme peníze, stačí, když to zařídíš. Takže my jsme museli vybrat projektanta a zajistit projektovou dokumentaci. Dneska máme dokumentaci pro územní rozhodnutí, máme dokumentaci pro stavební povolení, částečně na úsek Pankrác depo Písnice a bude následovat i další dokumentace, o které se zmíním za chviličku. Krom toho, že musíme zajistit dokumentaci, musíme zajistit i povolení, souhlasy, dotčený orgány státní správy, EIA, územní rozhodnutí, stavební povolení. V podstatě všichni, kdo jsou součástí této agendy, tak se k tomu vyjadřují, dávají svý názory a dopravní podnik je povinen to skloubit, dát dohromady, jak říkáme, uvařit, a aby z toho vzniklo dílo a následně toto dílo provozovat. Nemalý problém je majetkoprávní problematika, řešíme to, je to hodně v televizi, slyšíte o tom, je to v různých médiích, řešíme trvalé zábory, dočasné zábory, ale musíme věřit i věcný břemena. Když tyhle ty věci vyřešíme a pevně věříme, že jsme na dobré cestě, tak pak už přichází pouze realizace, na to si musíme vybrat jednoho či více zhotovitelů, pravděpodobně jich bude více a za vlastně účasti technického dozoru investora to musíme postavit. No a na konci už to uvedeme jenom do zkušebního provozu, sbíráme, řekněme, chyby a snažíme se odladit. Odchází to kolaudací a těšíme se z toho, že vlastně celou trasu, která už stojí, tak můžeme provozovat. Musím říct, že kdy to bude, tak to dneska ani jako si netroufneme odhadnout. Máme v podstatě jasně dané, řekněme, zadání, že rada vlastně nám
udělila vlastně pokyn, že máme vzít v úvahu studii variantního fázování, která v podstatě v sobě obsahuje, jak nejrychleji a nejefektivněji začít vlastně vůbec výstavbu metra D tak, aby se nečekalo až na úplně poslední pozemek, ale relativně se mohlo stavět a zprovozňovat co nejdříve to D. Z daných pozemků se nejlépe, nebo z daných úseků se nejlépe jevil úsek Pankrác-Olbrachtová, jak majetkově, tak i, jak říkal můj předřečník kolega Krása, vlastně i z pozice toho, že to je nejsložitější uzel, takže my v podstatě jsme začali připravovat tuhletu část do výběru zhotovitele stavební části a pevně věříme, že brzo ji postavíme. Dneska je zahájení doplňkového geologického průzkumu, to bychom chtěli v 3. kvartálu tohoto roku. Je to takzvaná předběžná část vlastně zahájení výstavby. Obsahuje v sobě vlastně doprozkoumání prostředí velice složitého vlastně v oblasti Pankráce a následovat pevně věříme, když tohle ten průzkum dokončí a některé části se z toho využijí, tak by mohla následovat výstavba úseku Pankrác-Olbrachtova v období 0120 a pevně věříme, že za 6 let to postavíme, takže 25. Další úseky v současnosti nejsou vidět. Ten, který je, řekněme, trošičku v předjednání, je úsek z Olbrachtovy na Nové Dvory, kde probíhají intenzivní jednání s vlastníky, troufnu říct, 2 stanic na Krčích, kde pevně věřím, že se blížíme k nějakému závěru, k nějakému cíli. Účastníci těch jednání jsou v podstatě 3 až 4, vždycky je to magistrát, dopravní podnik a vlastníci a na nádraží Krč je ještě ve hře SŽDC, potažmo České dráhy. Tyhle ty skupiny spolu komunikují a jednají a my pevně věříme, že bychom ve 3. či 4. kvartálu tohoto roku mohli nalézt shodu a postupně začít připravovat i návazný úsek až na Nové Dvory. Co se týče dál, tak tam ta problematika je opravdu veliká. My tady vidíte jenom pro rekapitulaci celkový počet pozemků, jak kde jsme. Velice zajímavé číslo, v podstatě je to 107+1, počet pozemků dotčených stavbů 1D nutných výkopů v soukromém vlastnictví fyzických a právnických osob. Většina toho je právě na tom konci od těch Nových Dvorů. Pro tuhletu část je v podstatě, řekněme, připravován jako a zastupitelstvem hlavního města schválen joint venture, společný podnik, kde by nám ten v podstatě developer mohl pomoci s získáním těch pozemků a zároveň tam aktivně rozvíjet tu oblast, tak aby jsme neskončili třeba tak, jak je občas kritizováno, metro Letňany, kde končí v polích a okolí není žádná zástavba. Tak, rozpočtové náklady, ty máme v podstatě z roku 2015-16, akorát geologický průzkum, který byl doprojektován, je z konce loňského roku. Geologický průzkum by měl stát necelou miliardu, úsek Pankrác jde po písnice 35,9, 36 miliard, jde po písnice asi 3,6, dohromady jsme na 40 miliardách. Jsou to náklady rozpočtové, ty náklady budou zpřesněny na základě doprojektování, projektové dokumentace a následně potom výběru zhotovitele. Poslední úsek, ten, který je Pankrác mimo náměstí Míru, v této oblasti vlastně vidíme velký vlastně na 2 stanice 11,9 miliard, je to stejná složitost, řekněme, dost podobná jako třeba na té Pankráci. Tento úsek je daleko, objevily se i názory, že by se mohl stavět někdy jako na začátku, jenže ten úsek je neprovozovatelný, potřebuje určitě k sobě stanici Pankrác. Takže to jsou, bych řekl, takový ty zásadní věci, které se dneska objevují, na které jsem považoval za důležitý odpovědět. A teď se konečně dostanu k tomu, co dopravní podnik vlastně nejvíce zajímá, na co se nejvíce těší, a to je provozování toho vlastně té nové trasy, aby jsme mohli v podstatě, řekněme, plnit tu činnost, kvůli který vlastně dopravní podnik vzniknul. Interval.
Metro D je 4. trasa v Praze. Jo, není to první jako Cčko, není to 2., 3., je to 4. a proto se v podstatě zpočátku spočítá s intervalem 3,5 minuty, ale samozřejmě máme tam možnost tím, že využíváme automatický systém o provozní interval až 70 sekund, což je docela fofr. Dřív, než člověk nastoupí, tak už se blíží další metro. Tady vidíte v podstatě nějaké omezení, které definují vlastně krátkost toho intervalu. Jedna věc je doba nástupu lidí na stanicích a druhá věc je obrat. Tady například vidíte na Pankráci, kdy musí přejet ty vlaky, zastavit, otočit se a vrátit se nazpátek. Ohromnou výhodou, že nám tam nepřebíhají strojvedoucí, ten vlak jede automaticky, takže tyhle ty věci jsou v podstatě odstraněný a ten automatický provoz je ohromnou pomocí pro dopravní podnik. Pilotní projekt v České republice, je to opravdu, tyhle ty části nejsou, nikde nejsou automatické věci, ani na dráze, ani v tom. Avšak v Evropě a ve světě tyhle ty věci běžně fungují už několik jednotek a možná i krátkých desítek let. Jo, příklady vlastně systému bez strojvedoucího jsou různě tady uvedený a tadyhle napravo máte třeba přání je tak, jak by si přál, aby jsme ty vlaky měli, kdy nahoře máte třeba metro z Kodaně, vepředu stojí vlastně malí děti, koukají se, já jsem tam osobně taky jel, je to velice krásné a příjemné. Dole máme vizualizaci pokračování toho videa s panem Zounarem, sedí nalevo a studuje to nový metro. Nutno říct, že stránky Nové metro dneska nefungují, jsou trošku nahrazený dopravním podnikem v sekci strategické projekty. Tam jsou v podstatě, řekněme, základní informace a pár prezentací tady k té části. K automatickému provozu v podstatě mám tady takovou zkratku dole CBTC GOA 4. To je v podstatě stupeň zabezpečení. Tady je takové schéma, aby bylo vidět, jak ten systém vlastně funguje. GOA 4 v podstatě definuje, máme 5 stupňů, řekněme, zabezpečení vlaků, kdy první stupeň sedí tam řidič, řídí to jak auto bez automatických systémů a dojede až na konec a kouká na semafory, případně nebo návěstidla, případně má nějaký žezlo, kdy si to předává. A pak je takový stupeň, řekněme, trošku zajímavý, to je v nějaké lehké analogii, se dá říct, že to jsou dnešní vozy na trase C. Jo, to je GOA 2, kde máme strojvůdce, který řídí, ale ten vůz je schopen řídit sám, jezdit sám a taky jezdí. Ten strojvůdce tam hlídá, řekněme, v tom plně automatickém provozu samozřejmě tu funkci, ale pak i otvírá dveře a zejména je potom při nějakých haváriích a takových věcech. Systém GOA 3, to je další stupeň, automatický vepředu, už není strojvůdce, neřídí. Uvnitř je jakýsi steward, který tyhle ty části pomáhá. A GOA 4 je finální, kde už vlastně není žádná obsluha. Zde můžete vidět vlastně ten provoz toho systému, kdy před vlakem v podstatě tady v této části je takzvaný moving block, kdy ten vlak zatím si hlídá relativní vzdálenost od vozu předtím, úzce spolu komunikují x tisíckrát za vteřinu, co jsem slyšel. Jo, takže tyhle ty vozy opravdu ví o sobě, mají tam redundantní systém, což jsou v podstatě jedna druhá linka při porušené jedné sekci. To v podstatě plně funguje dál. Při absolutním výpadku ty vlaky jsou schopný jezdit, dojet, zastavit a takovéhle věci. Definice místa, kde se ten vlak nachází, je pomocí antén nebo místo takzvané balízy. Ta balíza je na zemi, je přišrubovaná v kolejišti a definuje v podstatě přesně, má svou, já tomu říkám, IP adresu. Na tomhleto místě ten vlak se o ní koriguje a srovnává funkci a místo. Důvody, proč jsme se rozhodli pro automatický provoz, jsou v podstatě jasný: spolehlivost, efektivita, kratší interval, bezpečnost, záloha klíčových systémů, nenáročná, levnější údržba a samozřejmě strojvůdce činnost je velice náročná, o tom víme všichni.
je to velice náročné povolání, střídá se tam vlastně tma, světlo a nejnáročnější oblast, která v podstatě na toho strojvůdce je, tak je několik. Jedna věc je při nějaký poruše, což teda už dlouho nebylo, ale při nějaký poruše je nutno řídit evakuaci, potom je tam případná komunikace s cestujícími, když vlak zastaví a vlastně nedochází k ničemu. Všichni jsme nervózní už po 20 vteřinách, jo, takže ten strojvůdce komunikuje a samozřejmě nejnáročnější část je pád osoby do kolejiště, kde když vlak přijíždí do stanice, tak je to opravdu velice náročný, když skočí nebo spadne někdo do kolejí, strojvůdce musí okamžitě reagovat. Veškeré incidenty vyšetřuje policie. Je to opravdu jako nepříjemný, nepřál bych to nikomu toho z vás a ani z nich. Tyhle ty věci se na té nové trase snažíme jako vyřešit právě tou automatizací, kdy jsem říkal v předchozím tom evakuaci a komunikaci s cestujícími řešíme právě přes dispatching, v podstatě bezdrátovou komunikací, která jde do vozu. Ve vozech jsou panely, jsou tam hlásky, s kterými může komunikovat případná osoba s dispatchingem. Navíc proti dnešku jsou tam i kamerové systémy, akustické reproduktory, ty tam jsou. To všechno jsou věci, které umožňují, řekněme, přímý styk s tou soupravou a komunikovat s cestujícími, uklidnit je, případně říct, vyčkejte, došlo pouze k výpadku, za chvilku vás evakuujeme a tak dál a tak dál. To, co jsem zmínil v předchozí části, je, a to, co je v podstatě, řekněme, z pohledu řidiče nebo strojvůdce vozu velice nebezpečný, je právě a nejhorší je právě ten pád a skok vlastně osoby do kolejiště. My jsme se rozhodli na čtvrtý trase instalovat bezpečnostní stěny, které v podstatě, řekněme, zamezejí jakýkoliv náhodnému pádu do kolejiště i vstupu, takže vlastně ty stěny tam jsou, vlak přijede a souběžně se otevřou dveře, lidé můžou vystupovat. Není to žádná novinka, tahle ta věc běžně funguje. Samozřejmě lhal bych, kdybych řekl, že se nenabízejí jiný systémy, jako jsou skenery na čele vozu, případně řekněme na nástupišti tady ve hraně umístěný takhle lasery, který detekují jakýkoliv předmět. No, je to dobrý, je to asi funkční a někdy. Jo, protože tyhle ty věci mají dlouhodobě nevyřešený problém s falešnými poplachy a představa, že může zareagovat vlak a když tam letí třeba noviny, anebo tam spadne malé dítě nebo větší pes, jo, tak samozřejmě jako je to úplně diametrálně odlišná. Ten pes musí být větší, ano, na ty senzory. Jo, tak je to úplně odlišná úroveň. Při novinách může vzniknout falešný poplach a ten poplach vlastně okamžitě může prudce zastavit vevnitř až 1000 osob v nějakých extrémech. Takže tyhle ty věci se trochu říct jsou takový nežádoucí a proto jsme se rozhodli vyřešit ten systém těma stěnama. Tady máme asi nějaký, řekněme, letmej náhled toho, jak by ta stěna měla vypadat. Je tam několik věcí, je tady nějaký panel s hodinama, kam to metro jede, countdown a všechny tyhle ty věci. Pak je tam takzvaný teploměr, ten v podstatě ukazuje to, co je dneska na stanicích. Tady je jenom takový letmej přehled o tom, když ten vlak přijede, tady zastaví, tady jsou nějak otevřené dveře, tady se synchronně otvírají ty dveře toho nástupiště. Našel jsem si vlastně jeden příklad ze Sevilly, ze Španělska v roce 2009. Jsou to trošičku podobné stěny, když už jim bude za chvilku 10 let, kde tehle ten systém řešili, jsou tam trošku nainstalovaný. Je to trošku podobný, tady vidíte třeba úzká nástupiště, naštěstí v Praze máme ruský systém, tam ty malé místa takový nejsou. Co se týče
stěn, tak třetí bych řekl nemalej prvek, který dneska by se nám líbil, jsou soupravy. Počítáme v současnosti, předpokládáme asi 17 čtyřvozových souprav, který by měly na začátku na trase C jezdit. Ty soupravy jsou dneska plně kompatibilní s, co se týče, řekněme, fyzických parametrů se stávajícími trasami, takže výška nástupiště je stejná, délka nástupiště je stejná, rozteč kolejí je stejná, projedou i tunelem na trase ABC. To jsou věci, zvládnou napětí, který tam dneska máme 750 V stejnosměrnej. Všechny tyhle ty věci, ty soupravy dají, projedou. Pouze to, co je jiný, je ten zabezpečovací systém, který v podstatě se snažíme teď udělat moderně a uvidíme, jak to bude v roce třeba 2040-50 i na dalších trasách. Co se týče těch souprav, tak novinka je určitě plná průchodnost mezi vozy, určitě tam nechceme vlastně strojvedoucího a řekněme standardní režim máme dneska plánované 4 vozy. Ty soupravy v podstatě my můžeme řekněme kombinovat. Je to taková, já si to vždycky představuji jako taková počítačová hra. My můžeme v operativním režimu mít až 5 vozů. Ten vůz opravdu přijede do toho depa, rozpojí se sám, připne si třeba ten 5. vůz, přicvakne si vlastně tu koncovou část a zase odjede. Nepotřebuje k tomu nikoho, vlastně odehraje se to všechno, řekněme, z dispečinku, ten vůz je schopen tohleto zvládnout, naprogramovat a tak dál. Další věc, tady mám schéma odstavu souprav, samozřejmě nejenom v depu plánujeme odstavovat soupravy, je těch míst na trase je více, v depu máme vlastně parkování takhle po trase, ať v noční výluce nebo vlastně i přes den. Na Nových Dvorech jsou plánované obraty, na stanici Pankrác, kde jsem měl tuhletu spojku, tam je vidět, že tam je vlastně takové parkoviště, ještě na jednu soupravu, tunel plus tady na jedné koleji, než bude prodlouženo vlastně na náměstí Míru, tak můžeme parkovat na druhé vlastně v noci, nebo během provozu a na druhé i v noci. Výhoda toho automatického systému je navíc, že i ty soupravy můžou být zaparkované po trase, potřebujete popojet, prostě ta souprava popojede, netřeba tam držet strojvedoucího a další osoby. Personální obsazení. Slyšeli jsme, že nám ubyde autobusů, asi nám přibyde trošku tramvají, mám pocit, že byly 4 nebo 5, a ubyde vlastně veškerých dalších, řekněme, návazných autobusů ze Středočeského kraje. Samozřejmě nová trasa znamená personální rozšíření. Jo. Zní to sice hezky, že by jsme všichni odstoupili, nebo řekněme odešli lidé a nebylo by tam nikdo, to je sice úžasný, ale je tam údržba, ta údržba je nemalá, dělá se v nočních výlukách, nově jsou tam ještě dozorčí stanic, na každou stanici je dneska jeden dozorčí, to samé se plánuje i na trase D. A pak je tady poslední část a to jsou stevardi při zprovoznění. To je věc, kterou dneska řešíme. Uvažujeme, zdali ano nebo ne. V Turíně nebo v Barceloně při zprovoznění byli stevardi pouze po nějakou dobu. Ten stevard může dělat v podstatě 2 věci. Vysvětluje lidem, že se nic neděje, že ten vlak jede automaticky a nikomu se nic nestane. A možná tam laškuje s nějakým černým pasažérem a nebo v extrému může, když dojde k nějaký poruše, zejména když se ten systém ladí, tak může si otevřít nějaký pult vepředu a tím pultem na ruku, jak říkají odborníci, je schopen dojet s nějakým výhledem pomalou jízdou do nejbližší stanice, případně depa.
To samé plánujeme i na Dčku, i když říkám, bavíme se o tom, zda listevardy na začátku budou, nebudou. Nové systémy by navíc měly umožňovat to, že pokud nám zůstane vlak v tunelu, je schopen další vlak automaticky přijet, přicvaknout se, připojit se a odtlačit ten vůz do nejbližší stanice, kde je možná vlastně rychlá evakuace a následně ten vůz automaticky odvést do depa. Takže to je asi za dopravní podnik všechno. Jediné, co můžu říct, že už se těšíme, až celá trasa bude v provozu a my budeme dál dělat svou práci, kterou děláme tak rádi dodnes. Děkuji vám. Přátelé, my se tady jenom přenastavíme, jestli strašně někdo potřebuje si nutně odskočit, utíkejte, hned se tady přenastavíme a provedeme debatu. Hned pustím vaše dotazy, jenom se zeptám na 3 obecné věci, na které si myslím, že se stejně budete ptát. A já budu asi stát. A jsem vděčný, že máme vlastně takovou jako komplexní prezentaci toho problému. Vítám tady do panelu paní náměstkyni Kolínskou, pana kolegu architekta Marka Kopeče. Já si třeba časem sednu, ale chvilku vydržím. A dáma má přednost a nepřednášela, čili jestli můžu Petru poprosit o pár teplých slov. Dobrý večer. Jsem teda příjemně šokovaná tím, kolik lidí je ochotno na Zelený čtvrtek přijít na večerní debatu, takže toho si moc vážím. Já bych udělala velmi stručný komentář k pár věcem, které tu zazněly. Tak za prvé celý ten velký projekt, který bude stát desítky miliard, platíte vy a já a tady kolegové. Je to projekt z veřejných peněz a vlastně všechno, co s tím souvisí, je potřeba vidět touhletou optikou. Já jsem radní pro územní rozvoj, takže se omezím na věci, které se týkají urbanismu a architektury. Nebylo tady zmíněno usnesení Rady hlavního města z října 2016, které ukládá dopravnímu podniku vyhlásit architektonickou soutěž o návrh na podobu interiéru stanic metra. Byla kolem toho velká diskuze a nakonec jsme usoudili, že tu dosavadní praxi, že se stanice staví bez soutěží, už je neudržitelná a zároveň jsme chtěli respektovat to, že je mnoho věcí už odpracováno a zafixováno například v územním rozhodnutí a to jsme nechtěli bourat a nechtěli jsme vydávat další desítky milionů korun na nějakou novou projektovou dokumentaci, takže došlo k takovému kompromisu, že se nebude šahat do těch stanic úplně, ale jenom do toho interiéru, přičemž potvrzuji to, že bylo hodně odpracováno i Prema metroprojektem i na úpravě těch architektonických řešení, za což děkuju. No a ta soutěž stále vyhlášena nebyla, protože není shoda mezi metroprojektem a dopravním podnikem a IPREM na tom, co vlastně všechno se dá soutěžit a kdo bude mít to poslední slovo. Tak já doufám, že to dopadne dobře, ale začínáme být trošku už ve skluzu a vlastně jsme v takové patové situaci a možná, že i tenhle večer přispěje k tomu, že se z té patové situace nějak dostaneme. Druhá věc se týká toho, co se bude dít na povrchu. Zástupce dopravního podniku tu říkal, že zastupitelstvo schválilo společný podnik, tak to bych tedy prosila o zásadní jako opravu této informace. Zastupitelstvo neschválilo společný podnik. Na vědomí. Zastupitelstvo dokonce hlasovalo o schválení a našlo se jenom 6 odvážných, kteří zvedli ruku pro a 34 hlasy ze 65 vzalo věc na vědomí. O zřízení společného podniku bude rozhodovat valná hromada, což je Rada hlavního města Prahy, dozorčí rada dopravního podniku a samozřejmě představenstvo. No a ta věc má dobrý základ, spolupráci soukromého sektoru s veřejným sektorem, aby okolí stanic metra bylo opravdu živým kusem města a ne jenom těmi smutnými provizorními přístřežky. Nicméně ta realizace, tak jak je v tuto chvíli připravená,
tak třeba na právě ten urbanismus zcela rezignuje a vlastně v té smluvní dokumentaci žádné striktní požadavky nebo i nestriktní na urbanismus nejsou. A jedna z věcí, o kterou teda já budu hodně usilovat, je, aby vlastně na každou z těch stanic, kde se má dít nějaká větší zástavba, tak byla zpracována minimálně územní studie. Tak tolik asi na úvod. Jo, děkujeme, Petře. Přátelé, chcete to? Já bych možná šel do dotazů, jo, protože si myslím, že v tom dojdeme k nějakému výsledku. A vydržte, jo. Já mám jako jeden dotaz úplně jako za občany, jo. A proč nám to vlastně trvá tak strašně dlouho? Jo. A tak se ptám, o čem sníte, když zrovna bdíte? A jestli byste to zkusili strašně krátce, proč si myslíte, že vlastně se ty věci daří velmi pomalu? A můžeme klidně tady od Marka zprava, potom to uděláme zleva. A úplně tři slova. To se obávám, že asi nebudu umět, protože já poslední dobou moc nesním, ale já to vlastně nevím, já tomu nerozumím, co se děje, je to prostě nějaký zvláštní stav zablokovanosti celé společnosti. A k tomu dalšímu se asi dostaneme potom dál v té debatě. Rád bych se vyjádřil i k těm architektonickým soutěžím. Jo, dotaz 2 čísla, to bude číslo 2 dotaz. Marku? Tak já si myslím, že to je jednak to, co říkal trošku Marek Kopeč, je to čím dál tím složitější ty procesy, myslím i z hlediska legislativního, bych řekl, že je čím dál tím možná horší nalézat nějakou schodu, nějaký kompromis a taky v neposlední řadě je to proto, že je tady těch hráčů, kteří do toho vlastně vstupují obrovské množství. Ty procesy jsou neustále náročnější a já si pamatuju, když jsem v roce 2001 nastoupil sem do tohoto podniku, tak mi tam kolegové ukazovali hrdě ve skladu už 2 dokumentace územního rozhodnutí. Tak doufám, že se dožiju i ty realizace a z mého pohledu je to nezbytně nutná záležitost pro to metro. Jiří, já měl výhodu, že jsem rychle nastoupil a rychle vystoupil. Tak já si myslím, že hlavní důvod je obava. Obava z toho, že když někdo rozhodne o nějakém postupu, o nějakých věcech, tak velice brzo přijde někdo, kdo ho dneska nejenom skritizuje. To už se asi člověk nebojí, ale poslal se to i do, řekněme, právních a soudních žalob. A to upřímně řečeno, ať je člověk kdekoliv, jo, ať je za investora, ať je za zhotovitele, ať je za radního, zastupitele či kohokoliv, tak všechny tyhle ty věci dělá člověk proto, aby to bylo a že z toho má radost a obava, že je napaden on sám či jeho rodina, jo, tak to si myslím, že je velice nepříjemný. Jo. Děkuji. Martin? Já zkusím možná trochu pozitivně na začátku. Možná je dobře, že máme všichni dneska možnost vyjádřit svůj názor a vyjadřuje se to i tím, že ve volbách má stále více stran a jejich názor se pak projeví, stejně tak občané mají možnost se vyjádřit a je možný, že to má nějakou hranici a možná ji teď hledáme a možná tam chybí trošku té tolerance k tomu opačnému názoru a ta vůle hledat ty společné řešení. Zatím možná spíš převažuje ta snaha, aby jeden názor převážil nad tím druhým a myslím si, že teď to hledáme a možná to za pár let najdeme. Hned Petra, jenom já úplně souhlasím s Martinem, ale tohle není zlej developerský projekt, to je strašně hodný projekt, ten všichni chceme. Jo? To bylo obecný ke všem projektům. Dobře. Tak já myslím, že u tady toho projektu jsou ty důvody hlavní 2. Jeden jsou majetkoprávní poměry v území. Je tam prostě příliš mnoho pozemků, které město neovládá a které i s ohledem na neúplně přátelskou legislativu
nelze třeba rychle vyvlastnit. Třeba v Rakousku funguje, že stavíte veřejný projekt a vyvlastňování ještě ani nedoběhlo, ale ta legislativa to tak umožňuje. A druhá věc, a to je ta vlastně to je ta dobrá zpráva, myslím si, že u tohohle projektu se hodně věcí jako chce dělat jinak, nějak se přenastavuje ten diskurs, co s tím okolím stanic. Třeba i to, že budeme mít to metro automatické, taky si vyžádalo nějaký čas. Takže prostě, když se dělají věci poprvé jinak, tak to trvá déle. David? Moje poznámka je asi taková, že souhlasím s Jiřím Hrnčířem. Paralyzuje nás do značné míry dneska opatrnost. Opatrnost na pozicích veřejných investorů i na pozicích politiků. Ale to, co já vidím jako hlavní příčinu nebo hlavní nezbytnost takového projektu za desítky miliard, že ten takový projekt musí mít politickou podporu. Když je to veřejný projekt, tak se bez politické podpory z nejvyšších míst a z vedení města neobejde. Dnes jí má, bych řekl, napříč tou vládnoucí sestavou v Praze, ale zdaleka ji neměl vždy od toho roku 2010, kdy se připravuje. My jsme v metroprojektu začali v roce 2010 připravovat dva velké projekty. Jedna byla čtvrtá trasa D v Praze a druhá byla třetí trasa metra v Sofii. V Sofii je dnes, když se zahájilo v roce 2010 s přípravou, je tam rozestavěno 12 stanic. A je to jednoznačně díky tomu, že to tam má nikým nespochybňovanou a všemi hájenou politickou podporu. Super. Když jsme si řekli, že vlastně problém je ta obava, těžká cesta k dohodě, tak se tady dohodneme, že ty výtvarné soutěže nějak uděláme. Ne? Davide, máš první slovo. Je to tak? Děkuji. Je to téma, které jsme otevřeli v tom roce 2016, když jsme ukončovali spolupráci na úpravě architektonického řešení s IPRem. Možná architekti mezi vámi si všimli i toho, že některé ty stanice jsou pro vstup výtvarníka doslova do písmene připraveny, protože jsou tam plochy ze šedého pohledového betonu. Jakoby nachystány proto, až tam vstoupí někdo, kdo do nich umístí pěkný design. Já za metroprojekt jednoznačně toto podporuji a jsem příznivcem toho, aby byli buď soutěženi nebo vyzváni výtvarníci, kteří se spolu s architekti budou jako spolutvůrci a spoluautoři podílet na výsledném atraktivním vzhledu stanic. Tak se dohodneme, že ty dveře otevřem. Petro, je to tak? Co? Já možná ještě ve dvou větách zkusím popsat ten spor nebo tu zarážku, která podle mě není zvenčí úplně srozumitelná. Jo. Vlastně je to tak, že my bychom rádi, aby poslední slovo u toho vizuálu stanic měl ten v soutěži vybraný výtvarník, designér, architekt. A metroprojekt s ohledem na to, co na tom odpracoval a na svoje architekty říká, ne, poslední slovo budeme mít my se budeme jako tvářit na ty výtvarníky přátelsky, ale necháváme si právo toho posledního slova. A já na to říkám, že do takové soutěže se žádní pořádní výtvarníci nepřihlásí. Já tam, kdo jsou to my a oni, jo? Tady jsou nějaké autorské práva už v tuhle chvíli i lidí z IPRu a je to prostě potřeba dohodnout. Já myslím, že je to potřeba znovu otevřít a říct, že se o to pokusíme. Jo? Ta věc se nedá celá znova předělat. Tam se musí nějakým způsobem vstoupit a musíme to domluvit. Jo? Už jsem mluvil, Davide. Můžu ještě tak jo. jednu poznámku. Všeobecně respektovaný vzhled stanic na prvních linkách v centru města z doby let 70. a 80. vznikal nikoliv tak, že by měl poslední slovo výtvarník nebo poslední slovo architekt. Vznikal za situace, která byla tak říkajíc 50-50. Spolupracovali na tom tito dva a vznikly stanice, které jsou dnes skloňovány jako etalon. O nic jiného mě nejde. Jo. Říká se tomu dohoda. Martin?
Může klidně říct, že nechcete k tomu mluvit, jo? Já v tomhle jsem jako běžný cestující. Já musím říct, že z těch prezentací a nových vizualizací mně vyplynulo, že tam je jak prostor pro doplnění něčeho, tak i ten pohledový beton, který často architekti označují jako určitou cestu, třeba ve stanici Kolbenova. Takže myslím, že ten prostor tam je a myslím si, že to vypadá dobře, takže jenom takový názor. Díky. No, já musím říct, že za dopravní podnik jsem tuhletu otázku trošku čekal, tušil jsem, že přijde tak brzo. Já když jsem přemýšlel, co vlastně se stalo, anebo co vlastně řešíme teď, tak vlastně jsem si našel takovou analogii. Jo. Tak jak jsem říkal na začátku, že my dostaneme spoustu zadání ze všech stran, ať je to magistrát, ať je to ROPIT, ať je to IPR, potom, když nám zpracuje dokumentaci a dá se na dotčený orgány státní správy, tak všichni ty nám v podstatě dají zadání a řeknou nám, tohle musí splnit, tohle musí splnit, tohle musí splnit, tohle. A je to seznam opravdu na x desítek A4. A hledal jsem nějakou analogii toho, jak vlastně to vyřešit a napadlo mě v podstatě obyčejná věc, tak na to vypadám, a to je jídlo. Mám nějakou sestavu ingrediencí, který prostě musím vzít a musím je nějak zkombinovat a nesmím tam mít jedné ingredience hodně, ani málo, aby to jídlo bylo vyvážené. No a tomu říkám i dítě, no ano, tam je ingredient, no dobře. Aby to jídlo bylo vyvážené, aby mělo v podstatě nějaký výsledek. A ty poslední ingredience, co dopravní podnik v podstatě bral řekněme, z kraje tohoto roku na jídlo, které se jmenuje výtvarné soutěže, bylo stávající architektonická práva vlastně původních autorů. Potom je tam autorizační zákon, který samozřejmě je potřeba doplňovat. Potom je tam, řekněme, určitá potřeba výtvarníků, kterým by se mělo v uvozovkách dát co největší prostor. A další, co vlastně bylo a který taky hrálo velkou roli, je budoucí spolupráce. Dopravní podnik chce soutěže a troufnu říct, že připravil zadání takový, který umožňuje naplnit všechny tyhle ty věci. Neříkám 100% od každý, to opravdu ne, dobře, architektonická práva samozřejmě ano, jo, ale je to věc, kdy z našeho pohledu existuje kompromis, není to super lukrativní, jo, ale dá se to postavit a určitě se to dá realizovat a určitě v dalším kroku je dohoda mezi výtvarníkem, který ví, do čeho jde, a původním architektem, který počítá s tím, že budou spolupracovat a jejich dílo bude dohodnutý. Neumím si představit stav, kdy zvítězí jenom jeden na plný čáře a toho druhého zašlape. Víme sami, že to tak nefunguje v životě, že to tak nefunguje nikde. Takže i tady si myslím, že to řešení, které připravil dopravní podnik, je přesně dávkovaný a to jídlo se dá jíst a je dokonce i chutné. Díky, Marku. Tak já bych v první řadě chtěl říct, že vlastně, když se tady mluví o nějakých analogiích a přirovnáních o tom, kdo má navrch a nemá navrch, ono to v podstatě jako je trošku jinak. My už jsme do toho nastoupili v tu chvíli, kdy přišlo to usnesení města, že se mají uspořádat výtvarné soutěže na ty stanice. Už jsme do toho vstoupili tak, že na začátku už to byl vlastně velký kompromis. A mě trošku překvapuje vlastně, co tady slyším. A ten kompromis spočíval v tom, že výtvarné soutěže se měly vypsat takovým způsobem, že v podstatě ten autor té soutěže nebo ten tým zpracuje jakousi podrobnou studii, kterou ale, protože již existuje nějaká smlouva na zpracování dokumentace pro výběr zhotovitele, bude potom zpracovávat nadále metroprojekt. To znamená, že si nad tím udrží vlastně velmi silnou pozici. A my jediné, co jsme chtěli, s ohledem na ty stávající autorská práva a tak dál, bylo to, aby doporučení autorů stanic, těch vlastně původních nebo těch domluvených s IPRem, bylo nezávazné.
S tím, že potom bude porota té soutěže, která vyhodnotí vlastně nejlepší návrh, a v té porotě měli být zástupci jak dopravního podniku, tak města, tak metroprojektu. Takže vlastně nechápu, jakým způsobem jsme se dostali do tohoto bodu. Nehledě na to, že my jsme vlastně půl roku připravovali soutěžní podmínky, kdy vlastně spolupráce s metroprojektem i dopravním podnikem probíhala bez problémů, ale v určitou chvíli, někdy ke konci roku, přišlo vlastně zjištění, že metroprojekt nechce vlastně dát k dispozici autorská práva svých architektů a tím pádem ta soutěž z našeho pohledu ztratila smysl. A my jsme na základě toho doporučili, že samozřejmě bylo škoda celou tu práci na tom vyhodit, ale doporučili jsme zadavateli, tedy dopravnímu podniku, aby dále postupovali nějakým způsobem, že si najmou jednotlivé výtvarníky a budou potom pokračovat nějakým jiným způsobem, ale že v tu chvíli už nemá smysl vypisovat architektonicko-výtvarné, respektive výtvarné soutěže na celou tu podobu vlastně metra, protože by to bylo neatraktivní, nejasné a ta pozice toho vítěze té soutěže by byla tak slabá, že by vlastně byl ve velké nevýhodě. Hele, tak teď skvělý. Rozumíte tomu, je tomu doplňující dotaz? Vidíme to teď ze všech stran a řekli jsme si, že to nějak zkusíme nastartovat znovu. Jo, to vnímám, že je jakoby důležitý a že je na tom taková jakoby shoda. Doufám, že tady není někdo z autorského týmu České komory architektů. A je k tomu doplňující dotaz? Já se ještě omlouvám, bych ještě doplnil jenom k tomu, co tady ukazoval pan ředitel Krása. Samozřejmě ta podoba těch stanic, která vzešla z těch dlouhých, skoro rok trvajících konzultací mezi IPRem a dopravním podnikem, je za nás nějaký mezikrok, za kterým si stojíme. Ale i tady vlastně byly 3 obrázky 3 stanic, které u 2 stanic jsme vlastně k tomu vůbec nic neříkali, což je stanice Náměstí Míru a Náměstí Bratří Synků. A pak tady byla prezentována stanice nádraží Krč, která teda byla prezentována v podobě, kterou já jsem nikdy neviděl. Takže to bych jenom doplnil. Dobře. Petra? A už půjdeme od těch soutěží, jo? Já jenom jsme v situaci, kdy opravdu jsme vstoupili do rozjetého vlaku a nemá smysl zastavovat, ale odnesme si tady z toho příběhu jedno zásadní ponaučení. Jakmile začnou politici nebo nějaký veřejný investor mluvit o nějakém projektu, tak první otázka, kterou by měli dostat, je: a počítáte s architektonickou soutěží? Jako je to způsob, jak se doberete výsledné podoby? A tam je ten klíč, jako ano, ne, prostě stavíte školu, stavíte stanici metra, stavíte novou nádražní budovu, tak ta otázka hned na začátku má být: bude soutěž nebo nebude? To je jasný. Já si myslím, Petra, jak říkala na začátku, že to je strašně důležitý si uvědomit, že jsme v nějaké transformaci. Na všech stranách je hrozně práce neudělaný. Město mělo mít ty urbanistické plány kolem těch stanic dávno, mělo se do toho vstupovat tím kapitálem v jasném poli. Je to křehký všechno a myslím, že musíme vydržet s nervama a tu věc prostě dělat dál. To je zřejmý. A myslím, že to platí i na ty výtvarné soutěže. Přátelé, jdeme na to. Dobrý večer, Martin Benda. Mám otázku, jestli z toho nevyplývá ponaučení, že by dopravní podnik měl mít opět vlastního architekta, protože pokud chápu, metroprojekt původně byl vlastně odbor dopravního podniku, stejně jako metrostav, že jo, v dobách těch původních, ze které jste zašli jako podnik. Za prvé, myslím, že Petra Kolínská měla ambici před rokem takovou věc zařídit, ale narazila na odpor. A druhá otázka je trasování na severu. Vy tam furt hovoříte o zaústění do náměstí Míru, případně na náměstí Republiky, ale jestli jsem dobře pochopil, tak ODS i Matěj Stropnický ze Žižkova si prosadili trasování na Žižkov. Jak to tedy je?
úžasné spojení, tak možná jestli bych nejdřív to snaží s tou ODS-kou Markovi Zděradičkovi, a potom dopravnímu podniku, nebo... A pak bych předkousal tu věc s tím architektem a nechám ostatní. Tak já teda nebudu řešit ODS-ku, ale to usnesení, co vlastně zastupitelstvo schválilo, tam je v podstatě vyjádřená vůle, že zastupitelstvo chce, aby ta trasa nějakým způsobem pokračovala dál na Žižkov, ale vlastně potom je tam taková věta, která nám dává určitou variantu nebo variabilitu v tom řešení, jak vlastně to konkrétní trasování vést. Ono se tam hovoří jednak, že má být sledováno to, co je v územním plánu, ta trasa územní rezervy, ale my, protože jsme dělali vlastně před těmi 2 lety takovou analýzu, co si od nás rada objednala, tak víme, že vlastně to je ta nejhorší možná varianta z hlediska atraktivity, z hlediska oboru působnosti té trasy, z hlediska toho, kolik třeba potom ta trasa i odveze lidí. A pro nás je hrozně důležitý vlastně tu trasu dovést do centra, proto to náměstí Republiky jsem zmiňoval, ale pořád ještě existuje varianta z toho centra jít na ten Žižkov, to jsme vlastně ve spolupráci s dopravním podnikem a s metroprojektem řešili, jaké jsou technické možnosti. Existuje, je to pořád otevřené a myslím, že i v tomhle pojetí, v tomhle přístupu pořád splňuje vlastně to, co zastupitelstvo jakoby po nás chce. Když se řekne jakoby to metro na Žižkov, ono je taky otázka etapizace, protože já třeba, můj osobní názor je, že z náměstí Míru by se mělo pokračovat rovnou na náměstí Republiky, protože ta trasa, pokud vlastně nemá přetěžovat ty přestupní vztahy právě třeba na náměstí Míru a má plně fungovat jako odlehčení trase C, tak prostě to centrum je přirozený logický bod i z hlediska přestupu na ty vlaky. Jako další etapa, pokud by bylo teda depo Písnice náměstí Republiky, si myslím, že smysluplný je to větvení na tom jihu a pak až třeba řešení vlastně toho severního konce. Martin, je to odpověď? Jo. Ještě někoho k tomu vyvoláme? Jo, dobrý. Jo, hele, a mě jenom bych to předkous a zajímá mě taky názor ostatních, jo. Já si myslím, že to je třeba princip, který fungoval u British Railways, jo. A myslím, že to dobře funguje u infrastruktur, které jsou mimo město. Jo? A přicházejí do města jenom vlastně jako koncově, jo? Kde je vlastně nadřazená ta infrastruktura a vstupuje do toho města vlastně jako vstup. A tam, kde převažuje to město, jo? Tak jsem přesvědčený o tom, že to je zodpovědnost toho města. Jo? A že je to vlastně jako suplování té zodpovědnosti. Ale to neznamená, že tam nemá být architekt jako partner, který překládá ty věci vlastně tomu týmu, který třeba má tendenci tomu nerozumět. Jo? Ale myslím to jako autorsky tvůrčím způsobem. Jo? Tak chce k tomu někdo? Já možná zareaguju na toho architekta. Já jsem o tom slyšel taky, samozřejmě teď na to asi neznám úplně odpověď. Ale to, co vím, že dneska se děje, tak dopravní podnik je vlastně magistrátní organizace a IPR taky. Jo, tam architektů není málo a vím, že vlastně veškeré ty záměry, které se dneska nějak dotahují a ladějí, tak jsou konzultovány s IPRem právě na této bázi. Petra? No, tam jde o to, že dopravní podnik podle mě v tuto chvíli ve své DNA nemá zakódováno, že je městotvorným subjektem a že jako stejně jako plní perfektně tu roli toho, že to metro jezdí na čas, je bezpečný, tramvaje jezdí jak mají, takže na tu technickou úroveň se v dopravním podniku strašně dbá, nese to skvělý výsledky a na tu urbanistickou stránku věci tam prostě ty lidi nejsou a v těch rozhovorech s vysokým managementem nebo s vedením dopravního podniku jsem pochopila, že prostě ta ambice být spolu zodpovědný za tu podobu města, kterou prostě ta MHD určuje úplně jako hodně, takže tam prostě ta ambice není. A je to myslím škoda, je to jako nevyužitá příležitost.
Nepochybně by se to dalo řešit nějakou doložkou o úzké spolupráci s IPRem. To asi není jako o tom, že tam musí být fyzicky ta kancelář, ale vlastně vedení dopravního podniku by mělo mít ambici se téhle věci chovat stejně náročně, jako se třeba chovají k těm technickým věcem. A je to podle mě jako nějaká výzva do budoucnosti, možná se to prostě tou transformací v 90. letech jakoby ztratilo a přijde mi to jenom škoda. No. Já myslím, že jak to Petra popisuje, že to tak je, ale je to obecně fragmentace toho veřejného zájmu. Jo, jsou ty aktéři toho veřejného zájmu jsou fragmentováni do různých poloh a obávám se, že třeba to je jedna z rolí politické reprezentace to stmelovat. A jste strašně statečný, že to ještě furt jste, tak si pejte dotazy. Tamhle. Já bych se ještě chtěla zeptat, ono se to týká toho designu těch stanic, jestli se počítá s úpravou orientačního systému, protože po nějakém rozvázání spolupráce v roce 85 s panem Vaníkem si nemyslím, že se tam něco zásadního událo a ten jeho systém se jako velmi rozmělňuje a jako není tam znát nějaká péče a to by mě zajímalo, jestli s tím Dčkem se plánuje nějaká úprava nebo předělání toho orientačního systému. Já zkusím, samozřejmě nesouvisí to úplně s Dčkem, ale projekt jakoby jednotného informačního systému začínáme vlastně na Ropidu a obecně s městskými organizacemi teď připravovat a zdaleka se netýká jenom metra, ale vlastně vizuálu celého hlavního města Prahy, to znamená i v uličním profilu a samozřejmě komunikujeme i s dopravním podnikem a jsme si vědomi toho, že ten byť je už modifikovaný, tak ten systém v tom metru je výrazně originální a nemyslíme si, že je špatný. To znamená, zatím se tam spíš převažují názory nějak ho doladit, doplnit. Vlastně v loňském roce proběhlo doplnění o drobné anglické nápisy, takové jako vylepšení, které si myslím, že do něj zasáhlo pozitivně. Bude se to vyvíjet v rámci toho celopražského a je možné, že nějaké dílčí úpravy, co teď jakoby já vím, že k ním dojde a že se, a to je vlastně i pak pravděpodobná jakoby etapizace, kdyby se projevily třeba v tom metru, tak právě třeba s otevřením toho metra D, ale zatím z těch konzultací nemyslím si, že by se rodilo něco, co by v tom metru přineslo něco úplně nového, zásadního nebo převratného. Určitě orientační systém a jeho podoba je strašně důležitá. Když jsme vedli ty diskuze na konci loňského roku s IPRem o podmínkách pro ty výtvarné soutěže, tak jsme se tam domlouvali a i já jsem také tento návrh podporoval, aby součástí té soutěže byl návrh toho informačního systému a mohlo by se k němu dojít takovouto formou, jinak zmíněný Rostislav Vaněk, to jsem rád, že jsme na něj vzpomněli. Když jsem se stal před 7 lety ředitelem metroprojektu, tak jsem ho pozval k formulaci grafického manuálu naší společnosti. Je to odpověď, nebo nebylo to myšlený trošku otázka na rekonstrukci toho Vaňkova, jestli se třeba neuvažuje na tom Ačku o té rekonstrukci třeba? Jo. Tak, že samozřejmě ten jeho vizuál je kvalitní a já se na to ptám, že jsem třeba na to zpracovávala diplomovou práci, takže to je třeba důvod, proč se na to ptám, jestli vůbec je tam nějaká snaha s tím něco udělat, protože jsem bývalá studentka pana Vaňka a právě proto mě to jakoby zajímalo a proto třeba jsem se tím vůbec zabývala. Takže jestli je tam vůbec nějaká snaha to jako oživit nebo dopracovat nebo upravit. Tak na jedné straně je nabídka předání diplomové práce, a na druhé straně je k zvážení do mozkového trustu, jestli se třeba ta věc nemá nějak zrekonstruovat, protože je vlastně nějakým způsobem poškozená, že jo, na tom Ačku. Jo. Skvělý. Já už mám mikrofon. Já mám takovou otázku, která se netýká úplně přímo teda metra D, ale z mýho pohledu tady v Praze existují plány, nebo existuje plán jakýsi velmi, z mého pohledu, vlastně podobný stavby, taky kapacitní kolejový a tedy rychlodráhy
z letiště, přesně teda teďko nevím kam, a taky jsem slyšel... To je nejasný ještě. že to má být taky z velké části ražená stavba, to znamená z mýho pohledu de facto metro, a to, co je z letiště dál mimo Prahu, to taky mě moc nezajímá, ale zajímá mě vlastně váš názor, jestli si myslíte, že tím, že teď okolo toho metra D jsou různé diskuze a mám pocit, že se vlastně i sám ten organismus toho města, ať už ten soukromý, tak i ten veřejný sektor nějakým způsobem něco učí, tak jestli si myslíte, že se jako naučíte to, že třeba ta nová stavba bude plánovaná nějakým způsobem rychleji, efektivněji. A pak by mě taky vlastně zajímalo hledisko těch financí, protože když tady padla otázka, proč tak pomalu, tak ani jeden z vás nezmínil finance jako ten bod, kdyby to nějakým způsobem tu stavbu mělo zdržovat, což ve mně budí takový poměrně optimistický pohled, protože jako 40 miliard je jako sakra pálka a tato stavba z mýho pohledu teda ta rychlodráha, nebo by to nakonec klidně mohlo být metro, já nevím, železnice, metro Z, jestli ta bude taky stát desítky miliard, tak jestli si myslíte, že v tuhle chvíli už začne to hledisko financí hrát problém, plus teda ještě to, že je to ta údržba toho metra, údržba jenom kolik se prosvítí v plance, jestli i třeba město jako může mít něco jako kapacitu toho, kolik vůbec takovýchhle dopravních staveb může jako provozovat, ještě, že vláda teď tlačí na to, aby se veřejná doprava zlevňovala, jestli tam pak můžou nastat nějaký limity prostě. Jo. Hele, skvělý, děkuji za to, že jsme se nevrhli na tu rychlodráhu, což je eufemistický název, na to můžeme udělat samostatný pořad asi, jo? Ale děkuji, že jsme to zobecnili na vlastně ty finance, jenom podotýkám, že tu dráhu, nevím, jestli rychlodráhu, když to zrychlí o 8 minut, platí stát, kdežto metro platí město. Jo? A nechám odpovědět ty, který se cítí kompetentní k těm financím ve vztahu k ceně a údržby. Jo? Tak já možná jenom... Začne Petra. Ještě jste něco říkal, nebo? Ne. Jo, skvělý. Tak Petra začne a... Žijeme ve šťastné době, kdy peníze nejsou problém, což souvisí s tím, že se nic velkého nestaví. Až se dostaneme do situace, že budeme chtít zároveň dostavovat městský okruh, stavět metro D a to nešťastné metro na letiště, tak pak vlastně ty peníze dojdou a budeme, nevím, co budeme dělat. Takže za mě na metro D peníze jsou, na metro do letiště podle mě vést nemá a má tam vést železnice, kterou zaplatí stát, protože to, co Praha potřebuje vyřešit, a bylo to vidět na té úvodní mapě, je zejména doprava ze středních Čech do Prahy a to nám prostě metro na letiště nepomůže. Úplně pominu věci, jako že když vám letí letadlo v 6, tak vás tam žádný metro neodveze. No a to je asi všechno. Jo, děkuju. Marek? Jeden z Marků? Ano, tentokrát já. Poslední večeře, poslední diskuze dneska. Ano, tak, ale tam měl taky dalekosáhlé následky. Ano, to mělo taky následky. Já si jenom k tomu říct, že kdybych vzal poměr v našem archivu, kolik zabírá dokumentace k spojení letiště Kladno, tak to bude ještě větší než metra D. Bohužel. Nutno říct, že, a teď to říkám trochu sebekriticky, vždycky trošičku to naše slavné hlavní město do toho vstupovalo neúplně nejšťastněji do toho projektu a proto nastávalo i zdržení. Jednoznačně si myslím, a i strategický plán to potvrdil, prostě ta železnice na to letiště má vést na Kladno, prostě to je naprosto zásadní a potřebná stavba, která pro to město je. Je ostudou, že to bohužel ještě nestojí a pokud Praha chce hrát nějakou roli v tom evropském kontextu, tak prostě to potřebuje. A ono to není jenom jakoby spojení letiště nebo na Kladno, ale ono je to jako podmínka rozvoje některých zanedbaných součástí toho města, jako jsou třeba Bubny nebo Hradčanská
je tam obrovský potenciál vlastně pro to město být na téhle lince a ono to bude i taky, když jsme se tady bavili o vizuální stránce té linky D-metra, jakási vizitka Prahy v 21. století, takže to uvidíme. Tam jsme teda taky přišli nesměle s architektonickými soutěžemi a uvidíme, jak to celé dopadne. A jinak, co se týká toho financování, to je naprosto, jak bych řekl, zásadní otázka. Teď tady bylo řečeno, že jako nestavíme, jak peníze jakoby jsou. Momentálně teď děláme plán udržitelné mobility pro Prahu a okolí, což je vlastně takový jakýsi rozpracování strategického plánu pro oblast dopravy a právě to financování, jednak rozvoje a jednak vlastně provozu toho systému, to je naprosto klíčová otázka. A někdy na jaře, tady zhruba v květnu, by měla být výstava a prezentace právě k tomu plánu mobility, tak pokud vás to bude zajímat, tak se přijďte podívat. Znamená optimismus. Realismus. Ještě, dobře. Já si dovolím jenom takovou poznámku, jak tady zaznělo, že co je za Prahou mě nezajímá, už to tady zaznělo, tam je důležitá ten efekt, že když bychom si postavili metro na letiště, tak si vyřešíme náš problém, nicméně když ten vlak pojede na letiště a na Kladno, tak třeba místo 2000 lidí v tom vlaku jich pojede 15 000, bude to trať jako na Benešov nebo na Kolín a samozřejmě to přispěje k tomu i těm obyvatelům v tom okolí, že se sem nepovalejí třeba na nějaký P+R, který okolo toho metra v této oblasti stejně velký nepostavíme, že se sem nepovalí další auta na té evropské a že vlastně ten vlak paradoxně pomůže nejen tomu spojení na letišti, ale i těm obyvatelům Prahy, protože udělá tu službu. To znamená, je dobrý se podívat i za tu hranici a byť to vypadá, že stavíme něco pro ty za Prahou, tak ono to vlastně nakonec pomůže i nám. Takže to jsem chtěl jenom poznamenat. Skvělý. Jmenuje se to vztah města a regionu a návrat města na infrastrukturální mapu Evropy. Ještě David a jdeme na další dotaz. Velice krátkou poznámku. Máme jako metroprojekt taky tu čest se podílet na projektové přípravě tohoto projektu a musím bohužel konstatovat, že to je opět podobná písnička. Takový projekt potřebuje politickou podporu a zdaleka ji neměl po celou dobu své přípravy. Tentokrát to není mířeno do vedení hlavního města, ale do vedení ministerstva dopravy. Jo. Děkujeme. Pan kolega tamhle. Tak dobrý den, já se jmenuji Zdeněk Velfl a já mám dva takové dotazy. Jeden je takový techničtější, asi na pana Krásu. A to jest, z jakého důvodu je stanice Pankrác navržená jako, vlastně, že tam je ta kolej ve prostřed a není tam středové nástupiště, protože teda aspoň podle nějakých obecných pouček, se kterými jsem se zatím setkal, tak má ta stanice s bočními nástupišti nižší kapacitu a vzhledem k tomu, že Pankrác má být jako jedna z nejfrekventovanějších křižovatek, tak tomu právě příliš nerozumí. Tak se chci zeptat, jako jaký to má důvod. A ten druhý dotaz, ten je směřován asi primárně na paní Kolínskou, ale asi můžou odpovídat všichni. Jestli by nemohla možná trošku rozvinout tu problematiku, která teďka vlastně proběhla médii ohledně těch smluv nebo toho společného podniku s nejmenovaným nebo s nejmenovanými developery ohledně té povrchové situace. Jenom jestli by to třeba nemohla trošku dovysvětlit, protože mi přišlo, že v těch mediálních zprávách to bylo občas jako možná demonizované, možná ne, tak jenom ve stručnosti třeba, jak to vlastně funguje, jak to je koncipované a tak dále. Tak děkuji. K tomu technickému dotazu je to ten návrh stanice Pankrác je ovlivněn, pokud jde o kolejové řešení, prostorovými poměry před tou stanicí a za tou stanicí, to je to, co je pro to limitující. A i tím, že Pankrác bude etapově konečná, kde je potřeba zajistit kolejové spojení za stanicí a v případě kolejového spojení u dvou souběžných kolejí je toto prostorově výrazně méně náročné, takže i také výrazně levnější z hlediska
podzemních děl a prostorů prostě podzemních, které je proto třeba vyrazit. A případně bych to ještě upřesnil potom nějak detailněji. Asi všechno. Odchytnete si Davida Krásu po skončení debaty. Jo, Petře, mám. Tak společný podnik je taky téma na celý jeden večer, tak já se to zkusím zkrátit do 2 minut. Na začátku stála, myslím, že velmi správná myšlenka přizvat soukromého investora ke spolupráci s cílem urychlit výkup pozemků, respektive přeskočit tu překážku, na kterou jsme narazili při výkupech, kdy hodně vlastníků říká, pokud si chcete koupit tady 50 metrů nebo 100 metrů, které potřebujete, tak my trváme na tom, že si koupíte celý hektar. A za druhé my víme, že ten pozemek bude stoupat na ceně, takže vám ho neprodáme za tu cenu, co má dnes, ale chceme za něj mnohem víc peněz. A kombinace těchto 2 věcí, že se vlastně mají kupovat velké pozemky za hodně peněz, narazili na tu ochotu, řekněme, dopravního podniku nebo zastupitelstva hlavního města tohle absolvovat, ačkoliv si myslím, že to je řešitelné a že by to za ty vyšší ceny šlo vykupovat. Ale prostě ta praxe třeba 5letá výkupu ukazovala, že to nefunguje. A druhá, možná ještě důležitější myšlenka byla mít pod kontrolou to, co se bude dít kolem stanic metra a pokusit se z toho vytěžit i nějaký benefit pro město, tak aby když zhodnocuje ty pozemky, tak aby z toho také něco mělo. A nedopadlo to jako u některých nových stanic metra, kde vlastně vylezete a nic tam není. Nebo je tam něco ošklivého. No, ale jak se to připravovalo, tenhle ten koncept, tak se tam, nevím teď, opravdu je to na celý večer, proč, ale ten návrh, tak jak ho teďka máme na stole, tak vlastně říká, že dopravní podnik bude dělat všechno pro to, aby mohl postavit to metro, to znamená, aby mohl získat ty pozemky a to všechno okolo, co se bude dít, tak bude řešit ten soukromý investor. A já tvrdím, že to je jako špatný výsledek té budoucí spolupráce a asi se to dá léčit, ale ti architekti té spolupráce mají pocit, že udělali to nejlepší, co mohli a tak já bych doporučovala to nechat do voleb jakoby být a po volbách se k tomu vrátit, ale je možný, že bude jako ambice to do těch voleb schválit. Zatím jsem teda úplně nepocítila ambici to upravit, ten projekt. Není. Možná jenom doplnění, co říká Petra, se s tím významným způsobem stotožňuji. Myslím, že ten stav, jak je nastavený, že jenom bude stát víc úsilí organizací, jako je IPR nebo stavební úřady, nebo jo. Je to o nastavení vlastně toho řádu na tom povrchu. Jo. Ale máme mnoho příkladů zahraničních, kdy ta věc jako tu práci udělala správně. Jo. Jde o to, jestli jsme na to připravení a máme ty schopnosti. Jo. Třeba té dohody. Marek ještě? Nehlásí se. Dobrý, tak vydržíte ještě 2 dotazy? Jo? Můžeme i 3, jo, jestli. Dobrý večer, Tomáš Vojtíšek. Já mám 3 dotazy, teda omlouvám se, ale tak, dá se na podle mě odpovědět stručně. Všechny jsou takové přízemnější. Prvním jsou turnikety, které vlastně byly na vizualizacích vidět. Zajímalo by mě, jestli se k ním město už nějak začalo stavět, nebo jestli je vlastně možné třeba je mít jenom na jedné trase a jinde ne, nebo se k tomu musí přistupovat obecně. Druhým dotazem jsou reklamy, protože ty také nejsou na vizualizacích vidět, no naopak nejsou vidět, ale předpokládám, že budou nějak umístěny do výsledných stanic, ale na druhou stranu myslím si, že by k tomu město asi do budoucna mělo mít nějaké, dejme tomu, jiné stanovisko. A třetím dotazem jsou, ten je asi na metroprojekt a nemíním to jako hejt, ale
jestli vlastně se metroprojekt nějakým způsobem poučil například z chyb na dostavbě metra A typu odtokové kanálky, protože jsou tam stanice, které nejsou třeba tahle zastřešené a vlastně ta voda tam poteče a pokud se to udělá jako na Bořislavce, tak to zase nebude fungovat. Tak jestli už to bude v tuto chvíli nějak lépe ošetřené. Děkuju. Tak začneme mikrohejtem. Ano. Tak a prosím, je možný odpovědět na ty turnikety a na ty reklamy? Ještě byly turnikety a reklamy. Turnikety byly hlavně v tom filmu, kde ten fešák jel tím lesem. O turnikety se vede stále taková jako vlastně ponornou říčkou vedená diskuze. Ve vedení hlavně města jsou zastánci turniketů a odpůrci turniketů a je takový status quo. Já jsem se to taky v té vizualizaci všimla. Já jsem odpůrce turniketů, ale vlastně úplně nevím, jestli v té projektové dokumentaci ty turnikety už jsou objednány. Každopádně jako dopravní podnik si s tou myšlenkou stále zahrává a já doufám, že se turnikety do metra nevrátí. Co se týče reklam, za tu otázku moc děkuju, to vlastně jako je hodně důležitá věc. Dopravní podnik, očekává se, že dopravní podnik si na část svého provozu vydělá nebo přispěje nebo odlehčí té dotaci, která se tam posílá teďka vlastně ve výši 13 miliard ročně na provoz, tak je tlačen k tomu, aby si část pokryl. Logicky se nabízí ta reklama, ale že by celkově mohlo být méně, tak to si asi třeba my dva myslíme stejně. To, že by si bylo metro úplně bez reklamy, to si myslím, že není ani reálný a vlastně jsem ani takový metro ve světě neviděla. Jestli můžu ještě k těm turniketům, tak v projektové dokumentaci, tak jak je zpracovaná, je zakotvená možnost jejich dodatečného zřízení, nicméně prakticky navrženy konkrétní zařízení, konkrétní provozní soubor tam není. Tak mě opravuje Jirka, je tam, nicméně obě ty možnosti jsou ve světě natolik rozšířené, spíš v tom středoevropském prostoru je rozšířen ten model těchto stanic bez turniketů, Vídeň, Berlín a podobně. Kdybych pokračoval v tom mikrohejtu, tak řeknu, že ta stanice, to metro bude fungovat v době, kdy všichni budeme mít mikročip s nahranou lítačkou, že jo? Promiň. Tak já to jenom doplním, protože o těch turniketech se vede furt diskuze, dlouho ano, dlouho ne, tak jak se postupně přibližuje ta realizace, tak vždycky se říká, tak to tam radši nechme, ať to máme povolený a v dalším stupni se nějak jako rozhodneme. Takže my to máme v dokumentaci pro územní rozhodnutí, máme to v dokumentaci pro stavební povolení a teď zpracováváme dokumentaci pro PDPS, vlastně provedení stavby na první 2 stanice a musím říct, že tahle otázka překvapila, protože shodou okolností včera jsem začal tuto otázku řečit, zdali už jsme se posunuli s tímhletím ano či ne. Ten názor je jak tak, takže trochu si říct, že jestli budou nebo nebudou, na to bude odpověď, trochu říct, v relativně krátkých týdnech až měsících. Tak teď Petra, takže si to pamatujte, až bude pořad o rychlodráze, tak tam zařadíme i malý odstavec s turniketama. Já chci ještě říct, že je důležité, že se nám daří zvyšovat počet cestujících, kteří jezdí na předplatnou jízdenku. Teďka v červenci, tuším, bude ohlášený velký skok k lepšímu ohledně integrace se Středočechy. Takže i ten počet uživatelů veřejné dopravy, kteří budou chtít mít měsíční nebo půlroční nebo roční jízdenku, bude větší. A vlastně v konfrontaci s tímhletím trendem jsou ty turnikety jako absolutně nepraktické. Jo. Představa, že máte neustále někde vytahovat a zasunovat kartičku, je prostě jeden podle mě ze stále silnějších argumentů, proč ty turnikety nezavádět. Tak přátelé, jsme stále v dobré náladě
sederová večeře bude i zítra, čili dotaz. Dobrý večer, Jiří Svoboda. Já bych měl jeden dotaz k tomu Dčku, a to konkrétně k Pankráci, když se bude stavět, jak to bude s Cčkem, jestli bude zavřený nebo bude omezen provoz na jak dlouhou dobu a tak podobně. Děkuju. Dneska připravujeme tu stavbu tak, že trasa C uzavřená nebude, ale stanice bude vyloučena na dobu 1 rok z provozu. Je to z toho důvodu, že do nástupiště se integruje přestup na druhou trasu, takže se tam musí vybudovat ten přestup. Přitom se zmodernizuje celá stanice, tak jak dneska probíhají třeba Nejvice a další stanice, takže stanice bude vyloučená na dobu 1 roku a bude tam zřízena náhradní doprava ze stanice Pražského Povstání, kde to je blíž. Ještě doplním s tím Cčkem. Je to tak, že ty tunely toho Dčka vedou vlastně s nadložím asi 4 metry, nebo mezi Cčkem a Dčkem jsou asi 4 metry horniny, respektive velmi porušené horniny, takže tam budeme mít ještě poměrně výrazný oříšek stavební, kvůli kterému se také plánuje ten doplňující geologický průzkum formou štol a šachet, který by měl začít letos. Přátelé, dovolím si tady poslední dotaz. Dobrý večer, Filip Jiřík. Nebude to dotaz, bude to spíš tak, že chci na ukončení večera nadhodit téma, které pod vlivem toho, co se tu všechno probralo, je to moc dobře, nebylo až tak úplně zmíněno a sedí tady Ropit a IPR zároveň, tak si myslím, že bychom to měli slyšet, říct si to a hlavně je to asi hodně Ropitu, ten provozní koncept, když se postaví ta část, kterou tady nám přednášející pověděli, vysvětlili, že se postaví jako první. Čili bude nám jezdit úsek z Pankráce na jih, jak to bude vypadat potom, je to spočítaný, bude to fungovat. Já sám věřím, že jo, protože jezdím po světě, viděl jsem, jak zahajovala M4 v Budapešti, viděl jsem, jak zahajovala M5 v Miláně, ta vlastně do dneška, já jsem tam asi půl roku nebyl, ale do dneška má kontakt jenom na jednu trasu a ku podivu to funguje. Jenom jsem si myslel, že bychom mohli takovýmhle vyloženě čistě technickým, čím jsme začali, prošly ty ostatní věci, jestli tohle, co mi v průběhu toho večera snad jako jediný chybělo, by se dalo okomentovat, jestli pan Schubert by byl ochoten. Tak já si myslím, že není to úplně úkol Ropidu, protože model, možná jsem předběhl Marka, model toho, jak to bude fungovat, zpracovává Technická správa komunikací, úsek dopravního inženýrství, to je krátkodobý model hromadné dopravy, my ho využíváme, potom ten dlouhodobý zpracovávají kolegové na Institutu plánování a rozvoje a vlastně z toho, co já jsem tady ukazoval, ty principy toho linkového vedení, tak ty vlastně vznikly z toho, nebo vznikaly společně a byly doplňovány při tom modelovém prověřování, které již proběhlo a které je stále jakoby aktualizováno a současně je obsaženo i v tom projektu, který tady byl zmíněn, to je ten projekt P+, to znamená ten projekt mobility celého hlavního města Prahy. Samozřejmě, pokud ten dotaz směřuje k tomu, jak bude vytížena samotná ta linka metra, tak samozřejmě v okamžiku, kdy dojede pouze na Pankrác, tak to vytížení samozřejmě bude nižší. Například, to jsem tady vlastně neuvedl, autobusové linky, které výjíždějí dneska z Modřan přes Labe a na Kačerov a dále pokračují vlastně přes Michalskou do prostoru Nuslí, případně Vršovic, tak ty vlastně v té první etapě víceméně zůstanou zachovány, protože ten přestup někde u nemocnice Krč na metro D a pak další přestup na Pankráci asi od těch cestujících bychom stejně nemohli očekávat. Nicméně a to, co je rozpracováno a to, co zpracovávali kolegové na Institutu plánování a rozvoje, tak ta trasa získává
ty cestující s tím dalším prodlužováním. Už u náměstí Míru vzniká ten přestup na tu centrální linku A, kterou ale není záhodno dlouhodobě přetěžovat a proto vlastně z toho dalšího rozboru vznikl ten cíl na náměstí Republiky. A pokud si to pamatuju, možná mě Marek opraví, tak v tom okamžiku ta linka získává naprosto plnohodnotnou funkci, kdy opravdu ulehčujete lince metra D. Pro představu, v Nuselském mostě dneska v C jede v každém směru denně zhruba 140 000 lidí. Pokud si pamatuju, tak v tom výsledku, když vezmeme to Nuselské údolí a C, tak to bylo nějakých 90 plus 80 000 lidí, to znamená, je tam vidět i ten nárůst a je tam ten rozptyl na ty obě trasy. To znamená, odpověď na otázku je to nějaký základ. Ten základ je o tom, aby jsme ulevili těm autobusům, aby tam nejezdilo tolik autobusů, aby nebyl ten autobusodrom u nemocnice Krč a aby ti cestující první část přešla na tu kolejovou dopravu a pak s postupným prodlužováním vlastně ten význam té trasy dále poroste. A ještě David. No, já vlastně k tomu, co říkal Martin, moc nemám co dodat. Možná spíš jenom, že máme ty svátky takové přání, aby si přál, aby se za prvé ty razící štíty rozjeli co nejdřív a za druhé, aby se rozjeli tak rychle, aby nezastavili na Pankráci, ale na náměstí Republiky. Takzvaný hukot. Já jestli můžu ještě reagovat na dotaz Filipa Jiříka. Ty stanice na Dčku nejsou navrženy nějak zbytečně velkoryse. Jestli se někde ta úzda trošku popustila, tak je to na té Pankráci, protože to bude jedna z nejzatíženějších stanic, zejména v okamžiku, kdy tam bude to Dčko končit. Takže pokud někde velkoryse, tak právě při dimenzování stanice Pankrác. Této zásady jsme se snažili při návrhu držet a troufnu si říct, že ji máme kapacitně posouzenou na to, aby při zprovoznění C zvládla celý ten přestup, kompletní vlastně změnu přesazení cestujících z Dčka do C cestou do města a naopak. Samozřejmě to zvládne v etapě, kdy podél toho Dčka bude plus minus přepravní poptávka při tom otevření srovnatelná s tou dnešní. Jakmile se začne město podél Dčka rozvíjet, tak to nevydrží věčně a tudíž je třeba s tou výstavbou pokračovat dále do centra. Přátelé, děkuji vám za trpělivost, že jste přišli. Určitě fandíte Praze. Děkuji tady za deklarovanou touhu po dohodě a loučíme se s Petrou Kolínskou, Davidem Krásou, Martinem Šubrtem, Jiřím Hrnčířem, Markem Děradičkou a Markem Kopečem. Hezký Velikonoce.